Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesedujete, tak nám hojte odběr. Samozřejmě našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se určitě můžete podívat i na naše Hero Hero, protože tam s každým hostem točíme bonus, kde vlastně se vyptáte... ptáte a my to pak vlastně replikujeme na toho hosta, abyste se dozvěděli vaši odpověď. Víte, kdo k nám přijde za hosta a <d konuş> to, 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 Co, to, co, co z toho komplikuješ? Nebo to se z toho vybruslit, z toho, kam na, jsi se re dostal? Replikují. Replikuješ. To, no. A jsou tam všechny epizody o několik dní dřív. Nicméně do konce roku pořád můžete koupit ve Frutisimu náš drink Hype C by Hypecast. Máte poslední šanci, na konci roku už to nebude, takže si jste ho ještě neochutnali, běžte ochutnat, je to v každém fruitismu v Česku i na Slovensku. Přesně tak. Každopádně, dneska rovnou bychom se vrhli na našeho dalšího hosta, kterýho tady máme. Je to člen jedné velmi populární kapely, která už má několik zlatých slavíků. My jsme se o tom vlastně bavili a Teď nevím, jestli to byly dva nebo tři. Tři, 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 tři a pak uh, vícemistří, že jo? Do, druhý, třetí, třetí místo, ne, místo. Jako takový. máme podcast roku, absolutní vítěz, druhý místo, tak <laughs> tak taky jako vítěz, druhý místo. Zároveň příští rok slaví už deset let a je to frontman kapely Miraj. Miraj, Miraj. vrátil. Ahoj. Ciao. Ahoj. Myslím, no. myslím si, že jsou to dva a pak dvakrát, jako byli druhý, ale nevím nejsem si jistý. A kde máte slavíky? Vždycky si tak jako dělíme postupně, je takový pořadník na ty slavíky, takže něco mám doma. Já něco má prostě doma. Ubení každý něco máme doma. A teď z toho posledního teda, my jsme to přebírali někde na koncertě v Pardubicí, protože jsme mm -hmm. tam nebyli v tom přenose a to nám nedali prostě. To ještě nemáme. Ještě Oni nechále, nám jako jenom oznámili, že teda máme, že jsme druhý. Že jsme více slavíci, <laughs> a prostě jsme ho nedostali, tak já se ještě vyžádám. <laughs> Hele, když se přesně k otázkám, jaký vůbec bylo teďka měli jste autu arénu. A vysvětlíš nám jednu věc, jak jsi se potom ocitl v metru s Jagrem? <laughs> no, Jarda se tam nějak jako objevil na koncertě, což, což mě samozřejmě mega eh, lichotilo a potěšilo. Mm -hmm. a, a vlastně potom nějak jsme se tam potkali jako v backstage, protože mm -hmm. prostě jarda byl backstageový, a byl tam s náma nějak vzadu částečně. – Je to Jarda. – Je to Jarda, <laughs> Ten, že jo. – Ten může kam chce. – Ten to je Bůh. A nás potom nějak napadlo, že prostě pojedeme, a když jsme nevěděli, bylo nás moc na taxíka, nechtěli jsme se úplně rozdělovat, že jo, tak že jsme řekli, no tak pojedeme MHDčkem. Tak jsme jeli jako metrem a... Byl to pro mě teda velký zážitek. Poctivě jsme si nakoupili asi 30 eh, jízdenek, které jsme pak jsem zjistil jako neoznačkovali, takže to byly neplatné. My jsme na černo? My jsme vlastně jeli na černo, byť teda jsme za jízdenky nechali, dneska stojí. jízdenka. – my nejezdíme metrem tady, metr, tady ne, v takže... Já jsem pardubický, my tam metro ještě nemáme. Volomouci než... taky ne, my jsme rádi, že máme MHDčko. Já jsem frídecký, my tež ne. Tak podle mě tak 40 korun třeba. To jízdenka. 32, ne, 24, tam je, časová, tam je, časová, tam je časová. Hele, nebudem se tady zabírat, že kolik stojí ty Pražáci. Jak nemůžete vědět, kolik stojí do metra? No, a Auto Arena, jež Auto Arena byla skvělá, to, byla, bylo vlastně vyvrcholení celé ty šňůry. Mm -hmm. e, to byly čtyři koncerty e, po hokejových halách, byla tam Ostrava, e, Brno, e, Pardubice, vlastně Pardubice. Mm -hmm. Pardubice. A Praha, no a e, jako bylo s tím strašného chystání, jako, ani bych se nebář říct, sraní, jako, <laughs> fakt jako hrozně moc. Uh -huh. uh, vlastně Česko, jak je malý, tak odehraje čtyři koncerty a, a je, je prostě konec. No tak uh, to mě na tom trošku vlastně mrzí, že sotva to začne, uh -huh. tak to skončí, když se dívám na ty světové kapely jako Coldplay a podobně, tak vidím show number 84 a, a podobně, že jo, tak to nachystají a už to jedou, všechno si to sedne. Takže uh, jako sedlo si to, tak jako řekl bych, v Pardubicích, musím říct, že v Pardubicích koncert byl úplně možná ten nejlepší v rámci Samozřejmě. No a, a, pak už byl konec, takže Auto Arena ve vrcholení, pořád na after a, nakonec, konec, bylo po všem. A to byla vaše kolikáta Auto Arena? To byla třetí. No. Třetí vyprodaná. Tak, tak, žádnou nevyprodanou jsme nejeli. <laughs> to mi ani nedělá. To my neděláme, nevyprodaný Slovensko taky jezdíte, mě tak jako napadlo teďka. Slovensko jezdíme, ale jsme tam hrozně jakoby neslavná kapela. Aha. Člověk by si řekl, Česko, Slovensko jsou to spříznější národy, já si myslím, že jo. Ale co se týče jako muziky, a nějakého jako, hm, nějaký propojenosti, tak si myslím, že to je jako trošku složitější. Že možná v tom repu to jako celkem jako je, ale ty slovenský rády už dneska moc nehrajou, jako ty uh, český interprety jako nějak aktuálnější jsou tam furt taky jako přežitky, podle mě z těch 90. millennium a tak, že, že, tam prostě hodně hrálo nevím, Lucie, Kabáti a tak, to tam člověk k tom hmm. rádiu uslyší, ale nám se to jako úplně nedaří upřímně jako breaknout, takže hrajeme po klubech pro, nevím, Bratislavě třeba, jsme měli 700 lidí, ale v Košicích třeba přišlo 200, takže... To je velký e rozdíl teda. No, ale jako já, já nechci urazit, jako na Slovensku. Já mi, že Košice jsou jako dost velký rozdíl oproti Bratislavě. Tam jsou prostě už cedule na už Gorod a, a je to takový celý. Já jsem si připadal exoticky a, a celý nás to jako hrozně bavilo. A některý fanoušci dokonce přiletěli z Česka, protože je linka jako Praha, Praha, Košice, že jet vlakem, z, třeba z Prahy do Košice je dost šílený, On jezdí takový ty noční vlaky a to jede já nevím, 8 hodin, 9 hodin, mm -hmm. jako, to doletíš prostě z Frankfurtu do Japonska za, za ten čas. Takže teď, když se to oblítá spodem vlastně kolem Ruska a, a nejde to tak možná trošku dýl, ale jinak normálně, když jsem lítal do Japonska, tak já nevím, dvě hodiny do Helsinek a z Helsinek někde do Nagoji nebo do Tokia, to bylo třeba 9,5, 10, mm -hmm. zhruba podobný čas, jde plné vlak do Košic z Prahy. No. Krásný. No. Prosím tě, ale já si pamatuju, když jsme se právě spolu poprvé bavili na Sázova festu, tak vy jste potom jeli na Slovensku a tam bylo nějakých x desítek tisíc lidí. X Nebyl... desítek tisíc lidí na Slovensku určitě jako je. Jako to na tom podom... koncertu, co jste měli, že, že jste tam měli tu obrovskou fotku právě. No rozhodně ne na našem jako. Jo, jasný, že vy jste tam, jo, jasný, chápu, takže to byl nějaký festival. Um, já nevím, já prostě já vlastně vůbec nevím. My jsme tam hráli jasně, jo, takhle. Možná jsem v obraze. My jsme hráli na Cibula Cibulafestu, mm -hmm. což je e, jako v pohraničí festák někde v Holiči, což mm -hmm. je od hod Hodonína e, zhruba jako kilometr, tak tam jezdí spousta Čechů. Jo? Jasně. A hráli tam i český kapely, hráli tam i slovenské kapely, takže v podstatě to není úplně Slovensko, dalo by se říct. Takže, takže tam bylo jako hodně lidí, pak jsme hráli ještě pár festáků, ale Festák je něco, kde jako lidi přijdou na Například. milion kapel, tam jasný, je třeba prostě 40 jasný. kapel a nemůžeš si jako úplně přivlastňovat veškerou slávu a hype, který se tam děje, že to je tvoje zásluha, takže um, Slovensko chcem breaknout, pojedeme na přelomu března a dubna zase jako tour, zase o chloupeček jako větší, přijde mi, že se to prodává o trošku líp, ale vůbec to nejde srovnat s tím, s tím jako českým hypem nebo velikostí, Rád bych se pochlubil, ale bohužel zatím. A teďka, když už vlastně budete příští rok slavit těch 10 let, tak jak třeba rekapituluješ a vzpomínáš na takový ty úplný začátky, když jste začínali, hmm. a co byl ten moment, kdy se to zlomilo, ta kapela, a najednou jste jako vystřelili, nebo jste byli úspěšní? Já si myslím, že takový jako break byla písnička Když nemůžeš, tak přidej. To byl zhruba rok 2016, 2017. Takže to, to byl to... soundtrack ženy běhu, ne? No ne, ona už vlastně vyhrála, ona v podstatě, tahle písnička nám vyhrála ty slavíky, ten mm -hmm. objev tehda. Mm -hmm a ženy v běhu přišly až jako následně potom, když už to vyhrálo snad nejstreamovanější song roku a tak, takže ženy v běhu vlastně jenom to jako přikrmily, pak už v takový té fázi, kdy už to bylo vymalováno. Mm -hmm. uh, ale bylo to dobrý, protože vlastně oni tam tu písničku dali celou, to se většinou ve filmu nestává, že no, oni tam ten song, že ho prostě tam šupnou 10 vteřin, pak to říznou čau, a oni tam dali ten song celý a ještě ho natáhli. A pak mě někdo, kdo tomu jako rozumí, jako skrz ty autorský práva říkal, že vlastně se tam jako platí ty mi za stopáž. Že čím jako díl to Aha. tam nějak je, čím víc vteřin tam máš, tak jim to lepší. Říkám. tak to je skvělý. Tak oni... Tady bych chtěl podotknout, že Ženy v běhu je v kinech nejúspěšnější český film, no. který navštívilo nejvíc lidí a vydělal nejvíc peněz. A teď čekaj, on řekne, že jste neměli nic, uvidíš, tak to <laughs> <laughs> Hele, já, ona, vlastně to je tak jako s těma autorskými právama a tantiemi, tak jako celý domotaný a složitý a, a, a tak Takový práva, rádiový, onaký, prostě neadresný příjmy. Jako, jsem se v tom jednou chtěl jako trošku vyznat Aha. a nahlížel jsem do těch různých jako protokolů a honorářových listů a raději jsem to rychle vzdal. Takže, jako reálně nevím, Reálně nevím, kolik nám z toho filmu přišlo. No. Ale rok fakt to bylo hodně, <laughs> ale <laughs> nevím. Takže to byl vlastně ten, ten přelom. Přelom. Jo, takže to byl, to byl ta písnička byla, myslím, takový jako break. Mhm. Myslím si, že jako uh, i ti slavíci, že, že to prostě je anketa, která nějakým způsobem je fakt zrcadlo prostě té společnosti a toho, jako, co, co, co je populární nějak v té zemi. Takže byť kolikrát jsem si říkal, že jako nepřijde mi to úplně cool, uh, je to takový, dějou se tam jako zvláštní věci, jako už kdysi, že jo, jak tam nabíhal landa s kohoutem a podobný jako jo, situace. Jsi říkal, aha, aha, tak nevím, nevím. Ale vlastně si myslím, že jsme vděční jako té anketě, že furt se na to dívá strašně moc lidí a furt mně přijde, že když jako tam nějak uspěješ, tak takový ty paní z těch úřadů, co organizují a dělají dramaturgii mm -hmm. těch obecních slavností, což což kdysi prostě byla jako značná část tvého letního příjmu, <laughs> že zhrál na prostě obecní slavnosti Smetanova Lhota a, a dalších jako 50, tak tyhle lidi se na to jako dívají mm -hmm. a, a, a pak si tě třeba objednají. Takže myslím si, že to mělo vliv určité fázi naší kariéry a že to furt je jako hodně, jako řekněme, z hlediska popularity relevantní věc. To asi to 100% hmm. bude jako český Přijde školivý. mi, že v kategorii <clears throat> No nic, ne, ne, ne nebudu, toto. <laughs> nebudu to dát. Radši. Nebudu se rozvážet. nějaký nějaké slavíky, tak dobrý. držím hubu. <laughs> <laughs> tak mi Já jsem se ještě chtěl zeptat, teda ohledně té otázky na vaše začátky. Každopádně všímavý divák si všimnul, že pokud se díváte jako teďka z hlavní kamery, že se tady teleportoval zpěvník. Mm. tak uh, my jsme tady měli krátkou pauzičku, protože nám ho Tágo sem vlastně přivezlo. Yes. To je taky vaše novinka, že jo, teďka. Jo, to je, to je náš takový jako. Spěvník, to je 10 let našeho života. V jedné knížce jsou tam všechny naše songy, mm -hmm. vlastně veškerá naše diskografie, a tak jsme se s tím jako celkem vyhráli. Jako vypadá to hodně hezky v té pevný lásce. To je super, teda do těch základních škol, místo těch zpěvníků, co jsou teďka. Přesně místo těch jápisníček, <laughs> jedna, dva, tři. <laughs> máme tam prostě jako fotky, které jsme nikdy Aha. nezveřejnili. To máme hezký. tam vlastně noty, máme tam i jako ty texty, je to jako ručně psaný celý vlastně. Nice. Takže to, to je, je dobrý. Hezký. A vlastně jsme si dali i tu práci s tím, že vlastně u těch songů je QR, -ko. Aha. Mm. a když na to prostě najdeš, tak jsme natočili jako u nás na zkušebně prostě video lekce, kde já, já popisuju jako jak držím kytaru, prostě jak svám mám kapoda, strtám Ta a tam, a učím ty lidi to hrát. Fakt, jakože, Můžu? yes. Kaž. Nice. Dej to sem, to taky chci vidět. Nej, ne, jako... Je to fakt hezký. Jako to, tohle je hezký zpěvník. <laughs> fakt... no, Každý, když se řekne zpěvník, tak si představí takovou nějakou... Ten žlutej salát. Stenkou... Sálánkou... Takový ten měk... nějakou s měkkou no, no. vazbou. No, tak tohle je knížka, na který nevyděláme, ale prostě... <laughs> <laughs> uh... A teďka, pardon, milion jde, kusů. Kam, kam. Já mám rád knížky, takže... Čokni si, čokni si. nová knížka, to je vždycky úplně nejlepší. <laughs> Že, že moc na tom nevyděláme, víš co, vyprodej úplně všechny kusy, které se dají, bude se dotiskávat. No, jako no průdě... ne, my jsme vlastně vůbec nešetřili na, na vazbě a na tom papíru, to takže tak, vlastně, te... jako to spíš bych udělal nějaký další koncert, bude to Vidíš? No, já už si zpívám, tady, dobrý. dobrý. To, což mi taky přijde, my to vlastně, ani myslím, že to nemáme jako v těch otázkách, ale že jsme si uvědomili, když jsme si na tebe dělali rešerši a psali jsme si nějaký ty otázky, že vlastně Miraj patří jako jedna z těch kapel, kde mně přijde, že je strašný velký jako poměr hitů vůči celkovému množství písniček, že vlastně vy máte strašně moc hitů na to, jak jste mladá kapela. Když hmm. jsme třeba Další jako podobný, co máte vy, tak mi přijde, že jsou čínské a kabáti, že ty mm, taky když mm. zahrajou, tak mm. znáš a u mm. vás je to stejný, že strašně moc známých písniček. Jsou písnička a prostě. Dík <laughs> A tak je to realita, prostě když si vezmeš, tak každou každou písničku, co vydáte, je rádiovka, která se hraje pořád a všude. Já budu rád, když to takhle bude pokračovat ale nevím, nevím, čím to je, no. Nevím, čím to je, jsem za to vděčný a nebudu raději moc to analyzovat, protože tak to přemyslíš a, a, přestane se to dít. Je to takový nějaký fakt jako... Zlatý česko-japonský ručičky. Ručičky, <laughs> přesně, přesně, hlavičky. Ano. No <laughs> Hele, když si vezmeme v potaz to, že vy na svých koncertech hodně pracujete s publikem, ty jezdíš na jahodě, stala se tím... Už ne. Že... Už ne? No, my jsme vykoupili všechny jahody světa prostě ta šarže dobrá s takovýma madlama na krajích, Už není. E, tak prostě není, tak jsme začali kupovat takovou nějakou horší jahodu a z, ní jsem prostě xkrát jako si rozbil držku. Ale jo, pojde, jo, jo, jo. Takže jsem si řekl, hej ne, tohle jahoda už mě prostě nebaví, tohle není ono. Tak chvilku jsme tam měli i nějaký, nějaký jiný, zvíře, jiný zvíře, ale nějaký zvíře, nějakou srnku, protože nebylo nikde nic, tak jsem koupil nějakou srnku, tak jsem naskakoval na tohle. To bylo teda úplně strašný, to jsem vždycky spadnul. Tak, tak jsme dali matraci teď na tur. A i nám to přišlo, že... To bylo na Sázela to... to, to festu jo. už možná madrace. Ne, na Sázela Festu byla nafukovačka. Na Fukovačka. Na jo? Festu byla nafukovačka. Nafukovačka? Nebyla to ta srnka? Nebo... Ne? Na, ale... na myslíš, co nafukovačka teď. Nafukovací. Ale mi se zdálo, že to byla nějaká jahoda, ale neměl se z čeho držet. Že tam tak jako... No tak to možná byla ta špatná šarže tady těch. Šarže jahody. <laughs> jahod. No prostě nikde už to jako nebylo na českém internetu. Pak jsme to museli o... jako ač neradi z, nějakých jako čínských e-shopů tam ty, ty Alibaby a tak. A prostě pak už to nebylo vůbec. No. To Teď... máte takovou spotřebu jahod na koncertech? Jako je na větši, že to je dost specifický zboží. Že prostě podle mě není moc velká poptávka po těchto nafukovacích jahodách. A my jsme byli jako jedni z největších odběratelů jahod na světě, si myslím. Jenom těch napukovacích. A to tě jako na každém koncertu pak jako vyhodíte? Nebo, nebo vydrží víc koncertů? No to je právě to, že jak na to prostě... Skočím z dálky, tak já i většinou prasknu. Aha, jasný. Yes, no, ne. Prostě něco se stane a většinou, když už jako doplouvám, tak je to takový haribo jo, jo. trošku, <laughs> že jsi rád, že přežiješ. <laughs> takže a. jsem rád, jako... ale vlastně někdy jsem skákal i bez jeho, víš, jako tam jump, než normálně, tak ti lidi všichni zvednou ruce, eh, tak je to docela safe a já nejsem žádný jako obr eh, 150 kg, takže takže to jako OK. A teda, jak jsi říkal, už jsi z toho několikrát spadnul z té jahody nebo z z hmm, toho spadnul a někdo se mě ptal, jako, jestli jsem si někdy něco udělal. Já ne, ale jedna paní na jednom koncertě prostě byla strašně jako intenzivní a, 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 chtěla jako nahoru, že, že si chce skočit na tu jahodu. A já jsem myslel, že jenom, že jenom nadšená, ale ona byla, prostě byla totálně ožralá, Aha. což mi je došlo, až když byla na stage a byly tam nějaké jako ty, ty, ty odposlechy, a ona zakopla a zlomila si kotník, což nikdo nevěděl v tu chvíli, že Aha. A ona se zvedla prostě jak nějaký nějak a že, jako že, že v pohodě. Tak jsem jako vůbec nevěděl, že se jí tohle stalo. No, pak se rozběhla, že s tou zlomenou nohou. Aha. Skočila jako na tu jahodu, protože netrefila se a zlomila si ruku. Ještě, to byl jako by úplně tragikovický jako vymýván. Total fatality, ty brzy. Ale pak ji musela nějak odvést sanitka, protože ona nemohla prostě vůbec ani chodit, ani nic. Tak jsme jí posílali nějaký pozdrav jako do špitálu, že fakt jo. musela být, no, no. Hmm. E, takže je to i někdy trošku jako nebezpečný. Huděra. Chudě ne, fakt mi bylo líto, no, chudák. Myslela to dobře, si myslím. Zlomí si kotníka a pak ruku ty během třeba, já nevím, 40 vteřin jako dohromady. Ty vole. Víš, jako... Se probudíš prostě v té nemocnici, jak jsi byla třeba ožralý, že vůbec nevíš, že vůbec... Co se stalo? Proč mám jako v sádru na těle? vy jste si zlomila ruku a nohu, když jste skákala z pódia, kde zpívalo Miraj. Na jahodu. No. což jsem to <laughs> Hele, a když jsme u tady těchto fatálních jako věcí, tak vlastně čerstvá tedy teď vzpomínka nebo zážitek na Brno. Nějaký prostě člověk, vy jste tam měli stánek s merčem mm -hmm. a nějaký člověk prostě jako čornul cedlo což jako v pohodě, každý čorné se s tím v klidu. Jo, a... se s <laughs> tím to úplně říkal. Jedno, cel, on se ho nějak jako vzal, nebo takhle. Jsem s tím v klidu v rámci toho, co se pak jako všechno stalo. Jo? Jo. A oni ho já jsem u toho nebyl, já jsem zrovna byl na stage a asi jsem zrovna jako hrál jahodu nebo něco takového. A on si vzal vlastně to cedlom, prý ho jako dal jako do toho kabátu, pak si šel v klidu objednat pivo a, a pak jako nějaký sekuriták přišel a řekl, No pane, zase viděli, jak se si jako přivlastil to celé. Já, já jsem si tady chtěl objednat ještě pivo a už bych se vrátil. A tak se to tam nějak jako domotalo, že on z těch sekuritáků začal dělat trošku blázny. A najednou, jako když se to jako zvrtlo, že sekuriťáci řekli, že tady zavoláme jako policajty, protože to se nám nelíbí. Tak on se rozběh. A to bylo v té hale Rondo v Brně. A mm -hmm. ta hala vlastně, jako když tam jdeš, tak On je vlastně tak trošku… Hmm, tam je nějaký patro, tam je nějaký supermarket dole a když jdeš do té haly, tak vyjdeš prostě do prvního patra a pak až je nějak jako vstup. Mm -hmm. A je tam taková zítka a on vlastně jako jak běžel, kvůli tomu cedlu třeba za 349 korun nebo tak něco, tak prostě on běžel, nevím, jestli na to zapomněl, ale přeskočil tu zítku, <laughs> jako která byla třeba v sedmi metrech, že jo, voli tomu posranému cedlu. Že? <laughs> přeletěl tu zítku. Úplně jako fatalisticky se rozsekal jako na sračku. Že jo, byl, byl, prostě úplně že vypnutý, že úplně celý, zma... no nevím co všechno, ale prý to bylo jako, že se báli o něj, že se zabil, jako jo. A naštěstí teda, jako měl otřes mozku, zlomenou nohu a já nevím co. A, a jako dal se dokupy, tak jako mu to cedlo pak dali. <laughs> Ale nerozbil si ho při tom pádu sedmimetrovým. No, a mě to bylo jako pak líto, když říkám do prkvančí zvolili taky blbosti, hlavně taková ostuda, že jo, prostě Aha. před těma všema lidma, který tam byli. Podle mě... Můj ještě asi o to cedlo, ale tu ostudu, kterou tím způsobem tak se prostě rozběhl, že, že chce utéct, tak si asi úplně neužil konce a předpokládám, že už se nikdy nepřijde. No. Takový ten pocit, když prostě vidíš malou zítku, řekneš, tu přeskočím a budu zdrádal a pak až v tom letu si uvědomíš, že jsi ve druhém patře. No, taky GTAčko to trošku. Ne, tam je, <laughs> to si nevybereš to na to. Já jsem se lektuji. tady zrovna chtěl zeptat, na jaký Aha. koncert vzpomínáš jako nejradši, tak jestli to byly takový lety. Hele <laughs> ty lety úplně jako nespomínáme, ale jsou taky, když u toho nejseš a když to dobře dopadne, tak to jsou taky jako vtipné Aha. příhody. Ale který koncert, no, tak... Případně třeba i jaký druh koncertu, jestli máš hmm. radši festáky, nebo máš radši jako nějaký malý nebo veliký tvoje koncerty. Je hrozně dobrý, když to tak jako se mícháš, když si to děláš pestrý samozřejmě, že když jako kluk s nějakým dětským snem jako dojdeš do té areny, která je postrop, tak když jsme tam jako poprvé hráli, tak já jsem vlastně přišel na stage a chtěl jsem mi brečet, já mě nebrečím. Aha, aha. A říkal mi to i jako náš kytarista vlastně Tom, že, že vlastně byl jako dojatý. teď tam vidíš jako ty svoje rodiče, jak tam třeba trošku jako třeba sedí a všechny ty lidi a ty fans a vlastně tě to dojímá, což se jako stydím trošku za to, ale uh, to jsou jako určitě okamžiky, na který se blbě jako zapomíná v mm -hmm. životě, ale pak paradoxně i tady tyhle jako koncerty na Slovensku, kde přijde ne tisíce nebo desítky tisíc lidí, ale přijde tam, přijde, přijde tam jako stovky lidí, mm -hmm. jo. A je to mega intenzivní v tom, že ty, ty máš každýho Vlastně velmi intimně, jako blízko každému, vidíš v podstatě do očí a o každém víš, jako že tam je. A, a přijde mi, že ta energie, která se valí z toho pódia, kdy ještě slyšíš ty bubny, v podstatě ne jako z těch beden, ale v podstatě ty bubny, jak hrajou sami, je to takový celý narvaný, tak tam před tou energií podle mě nejde utéct. Přijde mi, že těch jako obr koncertech, jak nejsme zvyklí hrát pro i sedící lidi, prostě, mm -hmm. že outo arena chtě nechtě, když někdo sedí nahoře v tom čtvrtém patře, který je fakt jako obrovský daleko a ty jsi takový takový eh, mikročlověk jako v jejich perspektivě, tak, eh, tak je podle mě těžký, aby tam ta energie jako došla a aby to, nebylo, aby to nebylo jak někde, že jdeš do kina. Prostě. Přijde mi, že někdy jako se bojím toho, že tam ti lidi si sednou, koupí si popcorn, kolu a budou prostě jako koukat. Zdálky. Nakonec se vždycky nějak zvedli, třeba zhruba v půlce, ale není to tak v tom klubu, že v tom klubu vlastně přijdeš, narveš to tam a okamžitě, že ti lidi jsou v totálním mm -hmm. hypeu. A, <laughs> a, ale vlastně na těchto obrovských koncertech si musíš chvilku počkat, protože máš tam ty lidi v hypeu, který jsou v tom kotli, ale máš tam ty lidi, který tě skoro nevidí, jsou hrozně daleko a chviličku jako trvá, než, než to navajbí. Takže a letní festáky taky jako, hele... Myslím si, že my tady v Česku to máme tak jako dobře udělané. Že máme všechny čtyři roční období, máme pěkně to léto, máme prostě klubovou sezónu, máme, máme vlastně všechno. A já jsem se chtěl zeptat, jak jsme mluvili, třeba o té a takhle. Tak vy i podle toho skládáte pak, jakoby, jak ty písničky jdou za sebou na tom koncertu. Jakože v průběhu to, ne. Nebo... Ne, ne, ne. Jakože, jestli myslíte i na ty lidi, co jo. jsou jako daleko, anebo to prostě tam narvete kvůli těm lidem, co jsou v tom kotli. Ten playlist jako děláš s tím, že ho chceš udělat prostě co nejlepší a. Mm. Um, ani tak nevím, jestli dramaturgicky myslíš na ty lidi, spíš, spíš jako je dobrý, jak jsi zvyklý, že vlastně stojíš na pódiu a koukáš se dolů prostě někde v klubu a, a vlastně nic jiného není, tak jako v tom autučku musíš zvednout hlavou, že většina mm -hmm. lidí je jako by takhle. Většina lidí není, když se koukáš takhle Jasně, dolů. No. A, a to je vlastně trošku jako nezvyk, že tam přijdeš i na tom festiáku, byť seš třeba někde na málesu mále Brně, 40 tisíc lidí, tak ty lidi jsou vlastně, jako vlastně pod tebou. Jenomže v těchto obrovských sálech si musíš zvyknout na to, že když se koukáš dolů a dívají se na tebe lidi ze čtvrtého patra nebo někde z vrchu, jak to vypadá, jakože že jsi, nevím, nervózní nebo nějak mm -hmm, sociální, že se koukáš jako, víš, vlastně si na nohy. Takže jsou taky jako rozdíly, který, který je zajímavý, jako se tak nad těma trošku jako zamyslet. Uhum, uhum. Hele, ty, vy jak uh, si chystáte písničky, jak je píšete, tak uh, pracuješ s tou myšlenkou, když už píšeš ty písničky tím stylem, že se snažíš do toho zapojit i city, nebo ji kalkuleješ, protože víš, že jo, to vím, toto bude hitovka, nebo předpokládám s tím, že to bude zajímavý? Zajímal by mě člověk, který by přišel a řekl by, totálně to kalkuluju a přesně vím, co od toho čekám a co to má vydělat a jak to má být. Já jako to nejsem. Myslím si, že, myslím si, že tak nějak jako chci být autentický a věřím tomu, že když jsi, že, že prostě to ty, ty lidi nějak jako cítí. Ale vlastně člověk může být počase trošku zblbnutej. Jako připouštím, že někde vzadu v hlavě už jako trošku jako přemýšlíš nad tím, aby ta písnička někoho jako zajímala, že uh -huh. neřešíš jako jestli ho vydělá prachy nebo jestli to bude to nebo on to, řešíš spíš, že chceš, ať to má nějaký dopad, uh -huh, že to uh -huh. ty lidi bude zajímat, že to, co uh -huh. dělá, že, že je bude zajímat. A, a to si myslím ale, že bylo i v úplném začátku, že to se nějak zásadně asi nemění, že, že prostě chceš dělat něco, co, co ty lidi co, co se těch lidí nějak dotkne a není to vlastně jako zbytečný, tak jako asi vám udělá radost, když prostě na, na nějakým díle hypecastu prostě jsou velký čísla a když jsou nízký, jak přemýšlíte, čím to třeba je, nebo no co jasný, udělat mm -hmm. líp, jako, tak <clears throat> není to proto, že chcete prostě zmonetizovat ty videa brutálním způsobem, ale je to proto, že Jakoby je to vizitka toho, že to asi bylo dobrý, nebo nějak se to těch lidí dotklo. – A jako... lidi to baví, jasně. – Přesně no. tak. Nějak tak jako se snažíme tím přemýšlet. – tím, že jsme v dnešní moderní době, máme mm. umělou inteligenci, uvažovali jste nad tím někdy, že byste zkusili třeba využít umělou inteligenci na texty? – No, já jsem to i zkoušel mm -hmm. <laughs> s tím naším producentem jako Ondrou Fidlerem, se kterým píšeme vlastně většinu těch jako songů. Mm -hmm. a jako, nevím, zkoušeli jsme to půl roku, nevím, jestli se to, se to třeba za půl roku teďko nějak jako zásadně posunulo skill toho AIčka, ale přišlo mi, že to bylo fakt tragický. Jako řekli jsme AIčku, napiš nám jako hit, chceme jako fakt song, který bude velký, a řekni nám témata a rovnou si ho napiš, ten track, jo. A bylo to fakt jako strašný, bylo to jako úplnej, úplnej jakoby neforemnej patos, který možná jako naplňoval ty požadavky toho, že se to mám rýmovat, možná, že, že tam je jako nějaký moment jako lásky, ale strašně si cítil, že to je úplně jako fake. Mm -hmm. Nevím, jestli to je tou češtinou, nevím, jestli třeba v angličtině už to má jako větší skill, že, že to může čerpat data z mnohem více jako zdrojů, těžko říct, e, ale naštěstí mě přijde, že v té češtině to teda ne, nebylo úplně nebylo úplně dobrý, takže ještě chvilku snad budeme mít jako práci. Mm -hmm. A pak takový ty technické věci, třeba jako mastering, Já nevím, jestli lidi, co koukají více, je mastering, ale prostě nahraje se nahrávka, pak se smíchá a mastering je takový ten jako final touch, kdy prostě se řeší, ať to hraje podobně na mobilu, na velkým, na repru, prostě z televize, ať se to tak jako frekvenčně vlastně doladí. A, a tyhle věci teda to AI už umí, že mm -hmm. to si myslím, že ty masteringové studia a podobně, že ty můžou mít jako problém mm -hmm. a můžou prostě mít trošku méně práce, no. Že ten, ten fiddlerský jako řešil ty, ty, ty mástry a poslal mě tři verze. S tím, že je neoznačil, dvě byly AIčkový a jedna byla prostě lidská někde z Ameriky, z nějakého Sterling Soundu, což je naše oblíbený studio, kde mm -hmm. děláme ty mástry. Já jsem to teda poznal, ale totálně jsem se nebyl Jakože bych za to nedal ruku do ohně, že to že to eh, dělala umělá inteligence. Takže jako mm, ve spoustě věcech je to asi dost daleko. no. – Takže ono, kdo ví třeba za dva, za tři roky, jak to bude, no, no. s tím hmm. způsobem. Uvidíme. Hele, ale taky jsem sledoval, vy jste v září byli v Itálii, co jste yes. psali nový album, co jste se rozhodli prostě odejít pryč, jako chtěli jste hledat novou můzu. – No, tak jde o to, že ta Praha, jak jsem tady přicházel na podcast, tak jsem potkal, že jo, Aničku Kajeřávkovou, 50 metrů na to Kovyho, že jo, pak jste tam stále vy, což bylo naplánovaný, ale vlastně furt tady někoho znáš, furt tady máš nějaký kámoše, lidi, se kterými rád zajdeš někde na drink, na pivo, cokoliv a najednou zjistíš, že prostě totálně jako ten fokus je úplně rozostřený a mm -hmm. A nic jako neděláš z těch podstatných věcí, na kterých se potřebuješ trošku zastavit a zamyslet. No a tím pádem jsme si jako řekli, že, že uděláme, že prostě uděláme vždycky výlet, budeme spolu bydlet někde na nějaký chatě nebo na nějakým prostě apartmánu, kde si společně budeme vařit, to se nám na moc nadaří. Ale vlastně, že, <laughs> že jsme jako spolu a někde, kde tě nikdo nezná. No. Ne, že by ty studia byly nějak lepší, nebo že by, že by nutně... Uh, tam měli lepší mikrofony, pulty a větší skill, to ne, to si myslím, že tady jako v Česku to je skvělý, a, ale když se tam zavří, když na takový, prostě ozdravný jako pobyt a těch dní, kdy ty se můžeš věnovat muzice, vlastně paradoxně jako v tom roce, že už ti jako na tu rizí tvorbu ne, nezbyde tak moc času. Yes. Jo? Že řešíš nějaký podcasty, točíš nějaký, chodíš tam někde do televize, řešíš tam to, on to, co budeš dělat, nějaký plán, bukuješ si arénu, vymýšlíš scénu, já nevím co, ale ta hudba, která má být to gro, tak ta se podle mě nikdy nesmí vytratit a na tu je často málo času, takže se ho snažím jako ten prostor, který je, um, obstavět ostnatým drátem, ať už tam jako nic nevstupuje dalšího, co nemá. Tady přesně vím, co myslíš. No a to no. stejně, když třeba tvořím videa, tak já třeba jsem si záměrně co nejvíc omezil jako rušivý elementy ve svých hmm. studiích, že tam prostě nemám televizi, nemám tam konzoly, nemám tam žádné takovéhle věci, ale vyloženě, když tam jdu, tak tam jdu s tím, abych prostě vytvořil nějaký ty videa. Hmm. Že, se, že to nemám tak, že si tam vyčilu na hodinu, si tam sednu, něco koukám nebo hraju hmm. nebo něco, ale vyloženě to mám určený na to, abych tam jenom něco dělal, žádný návštěvy, nic. No. Takže chápu, že to máte no. takhle v tom zahraničí. I vypnout prostě jako Instagram a tyhle věci. Třeba včera jsem si ho odinstaloval z mobilu, mm -hmm. to je docela dobrá finta, doporučuji všem, a dát si ho třeba na tablet jenom. Jo. Protože mm -hmm. na tom tab ten mobil je něco, co máš furt po ruce, máš to v kapse, furt, že ho, navigace, SMS, WhatsApp, všechno, všechno to jako frčí. A prostě to už je jaká závislost, že vidíš prostě tu ikonku by to Instagramu nebo něčeho, tak už prostě jenom z principu, když to tak jako projíží, tak se na to klikneš. Uh, uh, a, tím, že to jako jsem se odinstaloval, vždycky to udělám jednou za čas, když už mám pocit, že ten jako screen time je jako úplně brutální. A uh, ten tablet je něco, co si, na co mrkneš třeba ráno, mm -hmm. nad, když, když, jdeš třeba večer jako spát, tak možná ještě jako chvilku proskroluješ. A, a, ale jinak vlastně úplně minimalizuješ ten e, čas strávený zbytečně ničím vlastně, no, což, což já, já jako s tímhle dost experimentuju, vždycky tu bytu teda prohraju, jako, ale <laughs> e, tak, e, koupil jsem si hmm. Light Phone. Light Phone, ten... taková blbost, jako nedoporučuju, je to strašný. Co to je? To je vlastně jaký telefon předražený doporučuji si koupit jako třeba Nokia 3310, nebo něco takového. Je to užitečnější. Je to v pohodě. No a ten Lightphone, <laughs> vlastně ten má inkoustový jakoby telefon, mm -hmm. který, když jako napíšeš písmeno, tak než se ti vykreslí, jo, když píšeš sms tak, tak to trvá třeba každý to písmeno sekundu a půl, než se tam vůbec jako napíše, jak čtečka, Kindle, nebo co jaký... A prostě je to jako udělaný tak, že se tomu jako chceš vyhýbat, ale je to tak drasticky jakoby, odporný zážitek vlastně na tom cokoliv dělat, že, že vlastně jako když potřebuješ něco rychle pořešit, zavolat, napsat prostě rychlou zprávu, tak my se líbil telefon. Mně se líbilo třeba, kdyby na tom iPhoneu šlo nějaký věci fakt jako zakázat, že když ty si tam dáš si časový limit. A to jde? Udělal? No ty si dáš časový limit a dvakrát klikneš ignorovat časový limit pro dnešní den. Že se jako A tak můžeš to zamykat, že, že fakt si reálně to... Jsou zámky, no. Jako Jsou. Že jste... Jde to, jo? No, určitě jsou zámky, že ti třeba odemkne Instagram od 17 do 19 hodin. Hele, uděláme ti tam rodičovskou kontrolu. A... <laughs> Vždycky no okay. na dálku ti to budeme vypínat <laughs> No tak to mi pak poradíte, co, co, co za věci na to fungují. Já jsem měl, jako Dostaneš nemocný, nemocný zámek člověk. prostě. <laughs> Hele, a kdybychom teďka měli vzít uh, tu hudbu trošku uh, biznisově, nebo co věřím, že spoustu jako posluchačů a diváků zajímá, hmm. tak uh, vy jako mladá svěží kapela, tak kapely jako vy, tak mají spoustu různých druhů příjmů. Máte vlastně Spotify, hmm. nejspíš jako YouTube, pak máte různé turné, festiáky, merch a tak dále. Hmm. Tak kdyby třeba jenom poměrově mohl říct, co vám třeba jako kapelám vydělává jako značnou část a co třeba hmm. je úplně zanedbatelný, a lidi to třeba vůbec jako netuší, že si myslí, že to je obráceně. No tak myslím si, že... Myslím si, že jakoby koncerty jsou totálně jako 80-90% toho všeho. A potom ten merch, jasně, v mém případě eh, autorský, jako ty, ty příjmy jako Tantiemy, eh, mm -hmm. z osy prostě za každý přehrání v rádiu i právě z toho Spotify a podobně. Eh, to je taky jako celkem fajn. A to je tak asi všechno. No, takže jako ty koncerty tvoří groto příjmu a je to jinak než kdysi, když prostě Tyhle mé Beatles nebo tyhle kapely prodali tolik jako fyzických nosičů, že vlastně to tour bylo jenom tak, že, že nechtěli být zavřený ve studiu aha, aha. a tak si jako chtěli zažít trošku ten rock and roll a, a, ten kontakt jako s lidma. To jsem se bavil dítě s jednou spisovatelkou, která říkala, že vlastně nám závidí to, že můžeme být s těma lidma, že to je grov, podstata vlastně toho našeho fungování, že, jako si vyměňuješ energie s těma lidmi na těch hmm. koncertech a okamžitě si, se ti to vrací. Ale když někdo píše jako knihy, byť je úspěšný, tak vlastně jako by to gro se odehrává někde doma v pokojíčku prostě s tvým jako laptopem. A, a jako jediný feedback je, že se ta knížka třeba prodává nebo ti na Instagram odepíšou, hele, super kniha, tahle kapitola prostě se mi hrozně líbila ale není tam, není tam takový to, že my přijdeme na pódium a lidi zpívají refrény. řvou, mm -hmm. skáčou, nebo pláčou, nebo je to nebaví a odcházejí, ale okam, okamžitě prostě jako by se něco děje ve vzduchu, mm -hmm. uh, což je krásný, no. Já jsem trošku odešel z té otázky. Že? ne, úplně, <laughs> no, úplně No, takže, takže co se týče těch příjmů, tak jak jsem asi říkal, ten live jako je zásadní, když přišel covid a nemohlo se hrát, tak bychom asi asi jako neměli brzo co žrát, ale pan prezident říkal, že hladový muzikant je dobrý je muzikant v té době, <laughs> tak <laughs> asi jo, no. A potom je přijde, že že jako přišel ten streaming, ty Spotify, Apple Music, že to nahradilo prodej těch CDček a jsou jo? některý interpreti, mm -hmm. jako dlouhodobu ne, ale ono to furt roste, vlastně, že jo? ono to furt roste uh, a myslím si, že lidi typu jako Kelly and Sheen a, a, a lidi z toho, toho repu, který, nebo Ben, který mají jako obrovský ty streamy, tak že už je to jako asi, že to je jako slušná náplast za, za to, že ty CDčka se neprodávají, jak když si když lunetici prodali prej tři čtvrtě milionů desek, jako když ta deska stála prostě čtyři kila jako v té době. To jsou strašné miliony. Ty vole, to jsou obrovské. No. až na tu dobu, no. když vezmeš, kolik byl průměrný plat. No. Proto teď nic nedělej, že jo? <laughs> Takže uh, jasně, no. To... Takže CDčka už teďka jako moc nefrčej. CDčka jsou merch. Lidi tak radou kradou spíš, mm. víš, a skáčou s <laughs> a skáčou. spíš to mají spíš jako takovou jako, jako merch, jako vzpomínku. Je to, je to merch, je to pěkná věc, že za sebou jako něco necháš, ale myslím si, že tak třeba půl procenta lidí to CD strčí pak reálně do nějakého přehrávače. Já fakt nemám jako do čeho to strčit a myslím si, že dost možná... A gramofonový desky. Ty jste se chtěl zeptat, jestli máte Děláme nějakou... no. To, Protože mně přijde, že to teď má jako hrozný hype, že hmm. hodně lidí si kupuje gramce a kupuje si desky. Tak proto je to i vizuálně prostě milionkrát hezčí než prostě CDčko. No, to je merch taky, že jo, a jako takovej... Hmm, takový funšmekerskej, pěkný a já mám jako doma gramofon a je to pěkný, skoro nikdy nepoužívám, ale myslím si, že to je pěkný jako doma mít tu gramodesku, je to v podstatě něco jako, když máš knížky v knihovně, tak já mám hrozně rád, když ty knížky tam jsou, byť moc je neotevírám, nebo mám rozečtených 40 knížek, který prostě nikdy nedočtu, mm -hmm. ale mám, dělá mi to takový teplo domova, že ty knížky jo. tam jsou, stejně jako, jako ty gramofonové desky, má mm -hmm. to něco jako... Cítím z toho, slyším z toho to praskání, mm -hmm. e, byť jakoby to nemám puštěný. No. Hele, tak když si... na chvilku se odprostíme od té hudby, bavili jsme se s tebou už předtím, že máš rád lítání, začal jsi lítat, tak vůbec co tě k tomu vedlo? <laughs> udělat si pilotní kurz? Uh, no, lítání byl můj jako velký strach, já jsem teda od lítal, protože jak máma je z Japonska a tohle a narodil jsem se tam a táta chtěl za svýma kamošina do Česka, tak se furt jako lítelo tam a zpátky a vlastně postupně nějak... Jo, pak jsem se začal dívat na ten seriál Letecký katastrofy. A oni tam říkali, že lítání je nejbezpečnější jako forma dopravy. dopravy no. Ale vzít tam ten... tolik dílů, kolik si musel se katastrof za katastrofy. Těch dílů bylo podle ještě dvakrát víc, jak hypecastu. A běželo to třeba tři roky, jako každý úterý. Prostě. Takže jsem říkal, no tak je jako trošku jako divný. A pak jako člověk jako ve čtyřech pěti letech otevře oči a začne trošku jako pomaličku vnímat, že ten svět jako existuje, tak se mu ty strachy začnou jako, jako nějak chápat. A lítání byl jeden z, jako z těch strachů, který jsem měl, ale zároveň prostě mi to hrozně lákalo. Já jsem jel po té první autoaréně domů někde po d asi sedm hodin. Mm -hmm. Zděl, úplně jsem byl špatný, v kaši, hotovej, unavenej. A já jsem neřídil. A teď jsem viděl nějaký jako letadlo, jak tam letí, tak jak se nudíš prostě, zácpy prostě na dálnici a tak dál, tak jsem volal těm kámošům, co lítají a otravoval jsem je. Většinou, když se nudíš v autě, jako otravoš ty lidi, kteří na to nemají čas. A jsem je obvolával a jeden kámoš právě má jako vírník. Vírník je taková, Experimentální věc, je to, nebo experimentální, je to něco mezi vrtulníkem a letadlem, jo. Mm -hmm. A e, má to vlastně vrtuly nahoře, jak vrtulník, a má to vrtuly i jako za tou kabinou za tebou. Vlastně. Aha. No. A tak, vrtule, kterou ty poháníš, je ta za tebou, a ta nad tebou se točí jenom tím proudem vzduchu. Jakoby. Mm -hmm. Takže vlastně se říká, že když ti chcípne motor, tak ta vrchní se točí a ty jenom tak jako vlastně doklesáš dolů a že to je jako bezpečný. Přijde mi, že to rozděluje tu leteckou společnost, že někteří říkají, já je do Vírníku si v životě nesednu, Vírníkáři zase říkají, že to je prostě skvělý. Já jsem někde tak uprostřed a jako zvažuju to, je to dobrý, protože vírník vlastně ty přistaneš všude. Jaký pa Pavel Březina je člověk, takový průkopník vírníkového lítání v České republice, má i svoji školu někde v Přerově a Vlastně byl na radiožurnálu žurnálu u Lucie Výborné a, a povídal tam o tom, jako co všechno je schopen. A ten Vírník jako startuje, že se musí trošku rozjet, není to tak vrtulník, že vertikálně vyletí mm -hmm. nahoru, jede kousiček jako dopředu a pak začne jako stoupat, ale hrozně krátkou runway potřebuje. A potom, ale můžeš jako jezdit i po cestě. Ty můžeš normálně, takže on říkal, no já jsem si tam jako v e, někde přistál, no a pak jsem jel na Václavák. On normálně dojel tím věrníkem na Václavák, tam si dal kavčo. Jako, na, jako normálně jako na silnici? Oni se ti stáhnou ty křídla? Uh, ono to nemá křídla, ono to má ten rotor, rotor nahoře jo, jenom to má, a on si, to, on si to sváže, všechny ty listy jakoby. Počkej, já vím, co to je. Aha. Já vím, jak to vypadá. No. A on to tak jako sváže a jede, takže je takový dlouhý ze předu do zádu, ale normálně, že jako jede po cestě. Jede to třeba jenom čtyřicítkou, ale jako já s tím letadlem, kterým třeba lítám, tak já bych nemohl do na Václavák, že vůbec. A pak na Lipno tam se ponoříš, je z toho ponorka, ty vole. To... <laughs> to... už yes. je fantomast, to se <laughs> že nejde. <laughs> takže, takže tady tenhle týpek, tady tenhle týpek Vlastně mi říkal, já tě svezu, stav se za mnou, stavil jsem se za ním, uh, vzal mě jako, uh, zalítali jsme a říkám, ty brďo, ale já se toho bojím, ale mě to hrozně jako strašně mi to vzrušuje. Uh, já to miluju prostě, já to asi potřebuju jako dělat. Uh, a vlastně v té první otváření jsem potkal i Markuse Kruga. Mm -hmm. A Markus Kruk už v té době třeba rok, dva jako měl ten pilotní průkaz, to PPL-ko, a tak já jsem furt jako se ho na všechno ptal a všechno mě zajímalo a tak jsme spolu jako začali i lítat. Já jsem si udělal teda ty papíry, to trvalo já nevím tři čtvrtě roku, něco takovýho. No a jako plánujeme nějak jako cestu kolem světa, furt o tom teda mluvíme. Teď jsem se na to chtěl zeptat, mám to tady, že s Marcusem no. jste to jako říkali, no. že plánujete cestu kolem světa, tak… Teďkom to trošku spí, poslední týdny, protože každý toho měl moc. Uh, ale chcem to někdy v roce 2025, že chcem ještě nabrat skill, udělat si různý jako další licence noční lítání, přístroví lítání. Ony jich je víc, těch různých Strašně moc, Aha. ty se můžeš furt jako posouvat, to je jak v Neníš jak po, Měníš potom letadla. No, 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 takže um, Marku si máme tenhle velký plán, je to krásný, ale vlastně jak si postupně, jak do toho tak trošku jako zabředáváš, tak zjistíš, kolik komplikací tam je. Takže třeba je zavřený ten ruský vzdušný prostor v válce, tak ty vlastně nemůžeš úplně letět přes Rusko mm -hmm. a musíš letět, řekněme, třeba tam někde... Turecko, Arábie nebo... No ta Arábie tak dále, tak dále. A potom, jak začíná Pacifik, tak přeletíš někde nějak do Japonska, sever Japonska nějaký to Hokkaido a od odtamtud nemůžeš jako dát mezi přistání tam někde nahoře, jako tam ta Kamčatka a podobně, Aha. ale ty musíš rovnou do Ameriky. A teď jsme to právě řešili s jednou partou, která by nám dělala ten pozemní support, protože prostě nemůžeš žádat všechny možné věci, povolení, když jsi ve vzduchu, potřebuješ mít i nějaký pozemní tým, který ti to jako vyřeší. To jsou nějací kluci z, z růzině a ABS Jet si říkají. No a oni jako to vymysleli, že nějaká tam někde u Ruska jako v tom extrémně studeným moři nějaká americká vojenská základna, kde by se musel přestát a ten let s tím malým vrapcem, co máme, by musel být s nějakou přídavnou nádrží někde na zadních sedačkách. A, by a, se troško, to vůbec. a trval by třeba 11,5 a půl hodiny. Jako. A já říkám, ty, vole, hoší, ty vole, já budu a, a půl hodiny, poletím někde jako nad Pacifikem. Pacifikem nahoře, kdy vím, že když tam prostě zahučíme do vody, že za dvě minuty jsem tu, hej. No, tak tě rodiče mi to rozmlouvají. <laughs> ne. <Co nedívím? laughs> Trošku se toho začínám víc a víc bát, ale přijde mi, že zase vždycky, když jsem překonal nějaký svůj strach, tak mi v životě prostě přišlo spousta zábavných momentů a zážitků, které jsou super. No. Mm -hmm. Už samotný to lítání, že jsem překonal jako ten strach, že si můžu zalítat, že lítám takhle někdy mezi Ostravou a Prahou. Uh, někdy letíme na koncert, takže na známské vynobraní jsem se přistál, jsem se díval prostě na to náměstí, jak už tam jsou ti lidi, tak jsem si připadal teda extrémně jako flexátorsky. No. <laughs> a, ale ono to ani není zas tak drahý, jako jak si řekne, ty moje tady private jety, to, o tom našem se nedá říct jet, to jsou moje vrtulový sranda. A mi to říkal Ondra, no, nej, ty malé letadla jsou úplně... No, Kolik to super. Stojí? to letadlo. To, to, co máš ty, tak jako ten... Já nemám, já takhle, já nemám zatím letadlo, Máte chci teďkom asi za týden jedno, se, na jedno se podívat, uvidíme, asi nás bude víc, co se na to nějak složíme, protože to je prostě jakoby drahý, a, ale to, co má Ondra, tak to je ten Viper, parkuje to v Letňanech, vždycky se někde tam jako potkáme hrozně, je to mm -hmm. dobrý, no dneska si myslím, že tohle letadlo stojí třeba pět Mm -hmm. že že kdysi, když on o tom jako mluvil tehdy, myslím, že v tom covidu, za poslední tři, 4 roky vyletěly hrozně ceny letadel nahoru, nahoru, hrozně moc, hrozně moc, takže jako i ty cesty, který, když vám ukážu, tak řeknete, hm, to je takový traktor, no, jako... – To, co máte teď s čím lítáte, ne? – No, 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 tak to, uh, to jakoby dneska stojí cesna 172 nová 14 milionů a Aha. vypadá to, vypadá to, jak, jako... Oktávka, mm -hmm. hodně stará, jedničková TDI, litr prostě <laughs> rozsekaná, ty prostě po taxikáři. Pak to. jako to vlastně ten vizuál toho letadla vůbec není na chlubení, a, a, a přitom je to jako dost drahý. No. Takže mně přijde, že hodně. V Česku prostě se lítá těma starýma letadlama, které jsou tisíckrát opraveny a tohle. Takže já, když jsem dělal výcvik, jak jsem taky lítal nějakým letadlem z roku jako 58, jakože úlet, ale ono se tam musí co 12 roku měnit kompletně motor, co 6 let vertule a celý ten jako letecký svět je hrozně eh, takový že tam je spousta pravidel, je to jako sformalizovaný extrémně, tím pádem si myslím, že se jako asi pravda fakt není čeho bát, že těm starým letadlům nic moc jako nechybí, e, furt se to jak kontroluje. No. Mm -hmm. Hlavně Markus právě říkal, my jsme se potkali, když jsme lítali ze Šonkou, s Martinem právě, yes. v táboře, a on mi právě říkal, že pole, máte v plánu kolem toho celého světa letět, takže máte v plánu jednou začat někde zastavit, trošku tam proskoumat a pokračovat hmm. dál. Nebo jaký je plán vůbec no, té cesty? Mně totiž přijde, že když bychom jenom jako oblítali svět a jeli ten nějaký závod, že, z, že z toho nic nemá, že sedíš třeba jako 10 hodin denně v letadle, kdy už tě to pak po hodině jako vlastně moc nebaví jo. a ty výhledy budou asi celkem jako pak už podobný, kor, když budeš někde nad mrakama. Takže já jsem si říkal, že bych chtěl poznat i trošku jakoby ty kultury v těch místech, protože to, jak jsme cestovali normálně jako komerčním způsobem, že prostě letíš někde do Singapuru, do Dubaje, nebo si zajdeš na Sri Lanku, do Japonska, tak to je něco, co je skvělý, ale v téhle fázi se dostaneš do takových jako... Um, hodně světových zákoutí, že ne? přistaneš v Pakistánu na nějakým jakoby, pochybným letišti, pak někde před, jako přistaneš v Indii, že jo? Uh, Chtěl bych to právě zažít, něco, co bych normálně asi jako bych si tam nekoupil letenku, že bych letěl do Pakistánu. Do Pakistánu. Jen tak. Jako. No, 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 no. no. Na takže takže rád bych prostě zkusil ty street foody, mm -hmm. ona gereja, že by mohl jako točit prostě nějaký obsah, že by z toho mohl vzniknout nějaký dokument. Třeba nám na to tím pádem někdo třeba přispěje nějaký Netflix, třeba Netflix. přesně. <laughs> no, a ale ještě jsme to úplně neuchopili, ten koncept, jak to bude vypadat, mm -hmm. to se nějak ukáže, asi až, až, vyletíme, co nás baví. Vemu sebou třeba kytaru, víš, prostě někde nějakým pakistánským nádraží natočíme nějakou pecku, jako akustický verzi. Prostě eh, tak na dva, tři měsíce jako totálně vypnout a žít jiný život. To je takový cíl, protože přijím, že to nejde. Jo? My si vždycky s kapelou naplánujeme, hej, tak u jednáme dovčů, pohodička v klidu máš prostě jako jasně ty mantinely a pak tam přistane nějaký koncert, volají ti jako z managementu, He, no, tady máme jako špíl za jako fakt dobrý lové. To bychom mohli posunout tu do týden a pak z druhého konce. A tady je taky jako dobrý špíl a tohle, tohle, tak těm zůstane týden, sice nějaký jako prachy vyděláš, ale co z toho, když poslední čtyři roky furt jenom seš v totálním kolo točí a krysím nějakým závodu honění. Takže uh, tam si myslím, že tam si myslím, že se nenechám vyrušit. A jaký vůbec byl kurz, ten pilotní kurz pro tebe? Byl to náročný? A když můžeš pornat, hmm. porovnat, jak spousta lidí asi ani neví, jak to cenově vyjde takovýhle kurz? Záleží vlastně, čím to letíš. Uh, tam na tom nejdražší jsou ty letové hodiny, na tom konkrétním stroji. Takže když to letíš na nějakém prostě cirusu, což je prostě mezi letadlama taková Audina, tak tam ta letová hodina prostě vyjde dost, to stojí, nevím, záleží jaký, ale od třeba 8 tisíc klidně do 15 tisíc jako hodina, což když máš v rámci PPL, Private Pilot License, nalítat 45 hodin, tak prostě hned jako to vyletí strašně moc. Ale pak tak můžeš to je letět... Racheta. No, ale pak můžeš letět nějaký, nějaký... Můžeš si dělat jako ultralightí licenci, tu má zrovna ten Andra novotný, tak tam stačí 25 hodin a ještě ty ultralighty obecně prostě nic to nežere a ty hodiny jsou jakoby levnější. Takže já si myslím, že ono to stouplo, že jo, všechno, ale myslím si, že to za to. 100... 70 tisíc jako jde udělat v nějaký jako mikroformě. Myslím, že to, co jsem dělal já na tom letadle, tři, že mi to stálo tak 3 kila třeba. Yes. A pak mě bavilo hrozně lítat na různých strojích a vyzkoušet si jiný letadla, takže, takže jsem tam pak jako asi utratil víc. S Markusem jsme byli na nějakým výletu právě tím dneska už legendárním <laughs> v, to, v Salzburku kdy, kdy prostě to byl náš první zahraniční jako výlet a tam jsme zjistili, že my jsme byli, my jsme byli jako z Letňan a jeden náš kámoš, nejmenovaný, přišel těsně před odletem, když jsme jako prošli celý letadlo a tak a, a říká, no já vám tam doliju trošku oleje, protože letíte daleko, tak nám tam dolil ten olej, a jako kecali jsme, felili jsme s ním a On tam zapomněl pak zašroubovat, jakoby to nedal tam aha, to My jsme odletěli, my jsme to nevěděli, že jo? A v tom motoru, jak to letadlo letí třeba 200 km v hodině, tak tam vzniká obrovský podtlak. Takže i když jako letíš rovně, tak ono to může prostě chlístat ven, že jo? Mhm. Ten olej. Takže vlastně to je jako, to není jak v autě, asi v autě, když prostě nezavřeš olej, tak si myslím, že to není. Já si myslím, že to, já nevím, ale myslím, že to možná začne prskat, ne? Protože jo. když máš jakoby rozpálený automotor hmm. a otevřel bys to, tak podle mě to vychrstne, ne? Nebo jako... je, je, je to záleží možný. A, záleží tak, asi no. i, jak rychle jedeš, myslím. jak velký potlak tam uděláš a tak dále, ale v tom let, ale tak když ti to chcípne, tak zadřeš motor a, a zastavíš někde na krajnici, že nebo hmm. ti to něco začne hlásit, ale tam u nás prostě jsi ve vzduchu někde nad Alpama nebo nad Šumavou, a, a jako co s tím chceš dělat že takže on ten nejmenovaný kámož <laughs> začal volat na všechny jako letiště, který tam protože se mě nemohl dovolat. Já jsem prostě řídil to letadlo a jako nebyl jsem na telefonu. Že? A teď jsme jako přelítali tu Šumavu a, a najednou nám prostě volali z um, Vienna Information, každá země má nějaký nějaký svůj jako dispatching. Uh -huh. a, a říkají nám Oscar kilo, Bravo India kilo. Uh, I got uh, information for you, you are probably missing oil bump. A říkám, to byl Markus, to je syna nás. Uh, co, co to je, vole, oil bump, do prdele. <laughs> co tam chybí, v letadle, kurva. Jo, že tam furt někdo mluví, jak když když si prostě jezdili taxiky a furt tam někdo něco žvatlal a prostě ty to jenom jedním uchem tam, jedním ven a někdy to ani nevnímá, že se soustředíš na to svý. A teď jako najednou prostě někdo z Vídně z dispečingu nám začal jako říkat, že nemáme víčko od oleje. Že? Mhm. A říkal, no tak co s tím budeme jako dělat? Tak jsme, tak jsme tomu vlastně um, nedávali takovou důležitost. Tak jsme doletěli do toho Salzburku, pak jsme to čekovali a fakt tam chybělo třeba 7-8 litrů jako oleje, který vychrstal ven. Takže když se nám to tam stalo někde nad těma kopcema, tak je to dost problém. Jako nad kopcema se blbě přistává, jo? A i nad blbě nadle... hledá. A i, i nad lesem se blbě přistává, nebo prostě je to blbý a naštěstí to dobře dopadlo. A se říká, že ti začínající piloti mají Plný vak jako toho štěstí a, a postupně se vyprázdňuje, tak doufám, že naberem ty skills. Jo? Že se mm -hmm. vyprázdňuje ten vak toho štěstí a naplňuje se ti ten vak to, těch skills. Jestli. Tak uvidíme, kde se nacházíme. No hodně štěstí s tím. <laughs> hodně štěstí, zatím potřebujeme. <laughs> ale zase na druhou stranu už teď už bys asi věděl, co máš dělat, ne? Hned přistát, pravděpodobně asi. No, hned asi přistát, no přesně tak. Jakože mm -hmm. nebrat to na lehkou váhu, že asi ten olej tam je oni tam jsou ale nějaký jako indikátory, který ti to říkají, že jo? který nesvítili. Takže já jsem nechtěl zase jako nějak panikařit a hrotit to, kor, když tam nebylo nějaké jako letiště. Nevěděli jsme, jestli na těch letištích třeba jako mají palivo. A to jsou takové věci, když si říkáš, mě se trošku nechce, nebudu si to komplikovat, pohodlnost, <sík> yeah, yeah. pohodlnost. Mm -hmm. A tu, ten level tý, toho komfortu tak jako, nebo té falešné odvahy si zvy, zvyšuješ. A to je to nebezpečné na tom lítání, že prostě pak máš jako jeden pokus. Jinak, kdybyste chtěli lítat, tak mě napište na Instagram. vám Mir, poradí, jak, jak, na to. No, tak budou vyhlídkový lety. Bez olejového výčka. Bez oleje. A... To jsem mi psát, to bylo stovky žárosti na to, že jste bohu někdo letět. Já to miluju, to lítání, takže prostě klidně. Já budu furt, jako, že bude volný čas, tak má... budu jenom lítat. Ale no zaplatíš to má, si to, Miraj to, má na Instagramu, takže si to přečte jenom denně, že? takže to je pohodíčka. No, tak já, to, já to odbavím všechno. No, každopádně. Musím ty... přispět teda na Béňu, aspoň no. něco, viď, jako. No, 14 tisíc za hodinu. <laughs> ne, ne, to je míň, já si myslím, že to, že to budou jako jednotky tisíc, nepřesáhnutoky. Jako plná nádrž. Nádrž, na záleží, jaký je, letadlo. Um, já teď to, co právě zvažujeme, že by se dalo koupit, tak to má nádrž tak 130 litrů. 130 litrů krát, uh, teďkom stojí tady ten ten avgas, tam stojí nějakých 60 korun. No, ty vole, to nejseš... Kolik jsi říkal? Já jsem neřekl. Neřik... 14 tisíc. Ne, to, je mít, to bude... podle ta nádrž bude tak jako 7 litrů. střelím, Nevím. A, ne, a, a kolik blbos. s tím uletíš? Z těch 130 litrů, když to žere... Uh, ty vole, to bude mít víc. Já kecám. Ta nádrž... To bude mít víc. Já jsem ve výcviku lítal letelem, který měl 80 litrů a žralo to z 20 litrů na hodinu. Znamená, mohl jsem letět 4 hodiny a letěl jsem zhruba 200 kilometrů jak Jakoby v hodině proti větru, je záleží jak fouká, ale dejme tomu 800 km, ale jako žádný zatáčky, žádný kolony, skoro přímka, když, když to umíš. Tak dvě, 800 km to je odce do Itálie vlastně, že jo. V podstatě ale přes ty Alpy nechceš jako. hmm takže toho asi. Sobou... větru, jakože... No a počasí, jo, ta oblačnost a potřebuješ jako výkonný motor, že Alpy, na několik tam jsou nejvyšší kopce, v Itálii tři a půl, tři a půl tisíce, něco takového, jako, takže lítáš tě tím údolím, že ty vlastně jakoby čtyři tisíce a víš, už se ti blbě dýchá. Jo. No, my ne... ty malé letadla dost často nejsou zatlakované, takže, Jasně. no, takže ty, ty, vlastně musíš jako... Tak... Takže mírají v těch pěti tisích. No, jako může tě vypnout, že? No, může. může. Stalo k... se ti někdy něco při letu, kromě týdletý, jako olejový tý, že by byla nějaká krizovka? No, stalo, no. Já jsem nebyl hlavní pilot, já jsem byl takový jako trošku kopilot. Mm -hmm. A letěli jsme celkem luxusním jako letadlem. Vylítali jsme z Ostravy. A, a už jako na, při tom, na tom letišti, prostě na tom Mošnově, začal trošku vynechávat alternátor. A tak to nějak jako problikávalo. A tam jako, jako pilot, vlastně pilotka, čím si zdravím, zkušená, a, ale že prej to jako dělá. Jo. To, to, to jsou takový ty drobný nebezpečí, když si říkáš, ono to dělá, to je dobrý to problikává. To dělalo vždycky a to je vlastně v pohodě. To jsou takový ty momenty, na který, když si zvykáš, tak přesně takový ten posouvání si těch hranic, ale strašně jako falešně, protože jednou se to posere a prostě jako nemusíš to dát, že? A tak jsme jako vzletěli, vzletěli, no a ten alternátor prostě začal svítit i druhý, to má dva, v letadle dost často ty věci jsou jako zdvojený, mm -hmm. že prostě když se jedné věci něco stane, tak tak je to jako eh, vždycky jištěný, no a vlastně vypl se nám displej, my jsme monitory, kde byla mapa, kde bylo všechno, pak se vyplo jako rádio, kdy komunikuješ prostě s tou věží a ze všema. Aha. E, začaly, začali přestali fungovat klapky, které jsou důležité pro vzlet a přistání a vlastně všechny elektronické věci, které v tom letadle postupně vlastně odešly. Takže já jsem vytahoval tu prostě normální jako fyzickou analogovou mapu a teď jako kam přistanem, kde je nejbližší letiště, tím, že jako tu trasu Ostrava Praha znáš, že jsme viděli, že jsme byli někde mezi Šumperkem a Moravskou Třebovou, jsme viděli, že někde tam jako letiště jako malinkatý, tak, hmm. jako, tak jsme to tam jako prostě přistáli. Já jsem si nebyl vědom ve vzduchu, že ta situace je takhle, takhle jako hrotla, a až na zemi, jako jsem se zeptal, jestli někdy jako zažila jako vyhrocenější situaci. Ta pilotka říkala, že vlastně asi možná ne. A možná jsem si to uvědomil i ve chvíli, kdy jsme jako šli na to přistání a bylo tam něco, no máš jeden pokus. Sama k sobě začala jako promlouvat. Aha. Uh, a říkám, ty vole, počkej, jako by, co se to tady děje? Jako? já jsem jenom se chtěl proletět tím let, letadlem, ať vím, a mám trošku jako, strach teď o život, což nechci mít. A, jo, a to jsem zrovna letěl na, na French Open uh, uh, vlastně za Jirkou Veselým tenistou, či kámoš, a já jsem když si hrál tenis a mega mi to baví, tak jsem se tam chtěl jít podívat. A, uh, takže jsem si říkal, měl jsem někdy večer prostě letadlo normálně, nějaký Ryanair, Uh, jako do, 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 Paříže. A teď jsem skončil třeba 4 hodiny předtím v Monavský třebově někde na nějakém letišti. A jediný způsob, jak jsem se tam mohl dostat, uh, tak byl asi Tágo, což si říkal, to bude drahý, to jako by nedám. Uh, a byl tam nějaký prostě jako otřesný rychlík, nebo čes, jo, a my jsme přijeli do Český Třeboví takže místo private jetu jsem prostě, to byl vlak, kdy lidi se vraceli z různých jako v létě výletů a všeho a neděle prostě, že jo. Takže jsem tam, takže jsem tam seděl někde u hajzlu prostě na těch schůdkách u těch dveří prostě, že jo. Já jsem přešel z toho letadla a, a, když tam byl nějaký, my jsme jako s kapelou vlastně eh, ambasadoři jako českých drah a oni, oni nám pomáhají, že jo. A teď tam byl nějaký pán, nějaký průvočí, a někdy bývá kupečko, kdy on tam má ty svačiny a, a, věci, že on si tam jako sedne a má volný tu kupečko. já mu říkám, pane, mohl bych si tady jakoby, mohl bych si tu sednout na, na, na te tady vlastně celou sedačku volnou, že by to šlo? Ne. Tak jsem si šel zpátky sednout k tomu hajzlu, nekomentoval <laughs> jsem to. A Ale já jsem, nemám no, tak jsem si říkal, to je trest za tady nějaký pošpokusy. pokusy. Jo, no, že u hajzlu bude si Nějakým zaplivaným rychlíku. Tím, že tvoje mamka je Japonka, hmm. tak lítáte nebo jezdíte do Japonska často? Případně, kdybys třeba porovnal japonskou versus českou kulturu, co tě tam třeba nejvíc překvapilo a klidně hmm. i v hudbě? Um, mamka tam lítá každý léto. Celé léto je v Japonsku. Já se tam otočím tak jednou za dva roky, bych řekl, ale tak jako ne na díl než na týden, protože my tam většinou jako jezdíme v létě a já tam jako chci být i, i s tou mámou. Rodiče tam mají e, v Gifu, to je prostě prefekturní město, tak my tam máme vlastně byt, takže e, šetříme za hotely, které jsou tam drahý a, a vždycky, když tam se s mámou, tak jako je to fajn, protože ona tam má ty vše možný kámošky, známí lidi z dětství, který já na, já na ně už ani nemám kontakt kolikrát, já prostě mám kontakt na ty svoje bratrance a tak. A, takže mamka je takový networking jako člověk pro mě e, v tom Japonsku, že jsem rád, když tam je se mnou a provedeme tě dobrýma jako e, restauracemi, furt tam jenom něco žerem a je to prostě boží, protože japonský gastro je skvělý a jestli jste tady teda e, měli e, Zdendu Dendu mm -hmm. tak jsem e, se ho jednou ptal na nějaký akci, o který kuchyni světa si myslí, že je opravdu jako top, jestli prostě Francie nebo něco podobného. Že si myslím, že prostě Japonsko je úplně neuvěřitelný, ale jsem v tom trošku neobjektivní a on mi to fakt jako potvrdil, že Japonsko je number one a že jako dlouho, dlouho ní. Nám řekl, minule nám řekl něco jiného. Řekl vám něco jiného? Španělsko. Španělsko nám řekl. Tak počkejte. <laughs> no. <laughs> tak, ale počkej, on neřekl number one, on řekl, že je oblíbená. Ne, ne, že to je pro něho, nej, jako gastronomie co se týče jako že celkově hmm. toho, jak kam se posouvá že jsou progresivní poslední doby. Že jakože celkově, jakože prostě oni tam začali žít, že jo? Uh -huh. A že prostě, jak to tam začal poznávat, ty domácí kuchyň a to všechno, že prostě… Nekažte mi rájovi. Japonsko říká. Japonsko, ale ale... <laughs> fakt... No, tak mě řekl tady tohle, <laughs> tak on taky každému říká si to chce slyšet. Uh, zdravíme z Dendu. Ne, uh, ne, myslím si, že když v Japonsku, uh, třeba týden v kuse jíš od rána do večera furt něco jiného a zkoušíš, tak furt neskusíš ani jako procento toho, co to Japonsko v tom jídle jako nabízí a furt to jsou hrozně dobrý věci. Nevím, jestli jsem neobjektivní tím, že jako takový ty, když se řekne japonská kuchyň, tak každý sushi, že jo, myslím si, že jako valná většina lidí řekne jako sushi a nevýmenuje ani, myslím si, pět japonských jídel, jako. Ale tě jídla je tam fakt jako nekonečnost. Schválně, zkus jako něco říct. Japonský kromě suši. Zakýval s hlavou, že Dobře ty. Uh, Oni potom... jsou taky ty trouhelníky, jak to je v každém japonském animečku, jak tam jo, se jo, tě... jo. Potom je normálně, já, my jsme si o tom předtím psali, že já chci do Japonska, jsem teďka, ale uh -huh. už to prostě nešlo, je časově. Uh, teď mi padl ten název to jídla. Rýže, udělá omeleta, kterou máš uzavřenou, rozřízenou. O, rozříze. o Jo, No, taková, taký to. jídlo vlastně. Rámen. Rámen, dobře ty. Naruto, ne? Naruto. Naruto. <laughs> Rámen, no. Rámen, no. A pak je to prostě... Pak máš jako, různé udony a to má. Ale tak to je v smích. na no. no. no, to je strašně moc. Spousta věcí... Unagi. <laughs> Unagi. <laughs> Unagi. A <laughs> a to, a tak to, máš jako to že to, to máš jako uhoře, že? To jo? je z nějakého Spráte toho... No. Naruto. Spráte, Spráte, jo. jo? No? Jak to je, jak roz... Unagi. A, a víte, co je, víte, co je unagi? Úhoř. Yes, yes. A to je docela drahý, že těch úhořů je málo a vždycky se dává prostě jako, hele, když řekneš jako rýže, tak tím nic nepopíšeš, protože to je všude, ale je tam rýže, na tom je vlastně ten úhoř, který je speciálně připravený a je tam takový, říká se to jako unagi, no tady taková, taková jak kdyby barbecue omáčka a, a je to, ježiš, je to strašně dobrý, je to fakt jako a v tom úhoři jsou kosti teda. Jsou. To jsou ty kosti, ale ty je, jíž, to jsou takový strašně jemný kosti. Někdo, někdo s tím má problém, že to prostě nedokáže polknout, ale je to. Um je to, je to teda chuťově hrozně dobrý. No. Jako když to srovnám s nějakým kaprem nebo hmm. tolstolobikem, <laughs> jak mě to napadlo, <laughs> tak, tak prostě ty japonské ryby, tak Ježíš Maria jsou uprostřed Pacifiku, tak mohly by mít dobrý ryby. No. Hele, kdy máš plán zase letět do Japonska a jen tak nahoru? až poletíš do Japonska, jo. Já nevím, já nevím kdy. Ale až tam pojedeš, tak si dej je síť, jako řetězec takového japonského, se jmenuje Kari, Kari House, Kokoichiban, což znamená jako number one tady u nás. Mm -hmm. A je to, je to strašně, je to moje nejoblíbenější jídlo z dětství. Jako vychází to z toho kari, asi tam je nějaký kurkumový základ jako z Indie nebo něco. Ale Japonci kolikrát si vemou ty věci, které třeba jsou i v Indii, jsou třeba v Číně, pak to předělají a za, za, za ty stovky let prostě je to úplně jiný jídlo, který je jako v základu políbený třeba trošku v něm, ale Koko i je hrozně dobrý. A měli tam když jakou soutěž, e, ví to, že si dáš obrovskou porci toho kary. Jo, co představíte? Normálně mm -hmm. rýže. E, máš tam něco jako guláš, akorát na kary základě a, a, dáš tam třeba dáš tam takový řízek v pankostrouhance nebo tam dáš e, ký, nějaký hovězí maso jako kliška. Nebo, Jasně. A, a, a oni tam měli v tom svém řetězci si, kdo to jako sní v určitým časovém limitu jako a dá si desítku pálivost a kobrovskou porci, že, že to prostě dostává jako zadak to jídlo. No. Mm -hmm. Ale většinou si myslím, že to ti lidi nedají. A je to tak velký, že jako samo sobě drahý to jídlo. Takže úplně biznis jako model pro nějaký chuči uh, chučí lidi to není. Jako, že, že bys jako to snědl prostě na sílu a uh, že s tím prostě vydupeš, tak to, to nejde. Já jsem ho zkoušel a nejde to. Já úplně kam já jsem se hlad, tak tady o Já jsem ani neměl snídaní, takže mám extrémní. No. Jo, jo, jo. Jsi tady od maminka dělala cukrový. Máma stekla úplně. zase pekla. Rodina stekla zase pekla. Rodina S No. Kámo. Takže... Tady Teď jste se buď prostě se s mamkou kouká lego na pekla. Ano. Přesně tak. Co jsi dálku. jako přesně dělal teda u já toho? Já jsem to natáčel. <laughs> a pomáhal jsem, pomáhal jsem s těma lesíma pracnáma trošku. Prostě podával Pracná. suroviny. Yes. Taky. My třeba s mámkou každý rok, od mých čtyř, pěti, každý rok pečeme. Já to milu, a to miluji a ten rok poprvé z fakt posledních 23 letech nebudeme pít spolu, protože nejsme spolu, nevidíme aha, se. Aha. Mě to strašně mrzí. Já to nedávám, já to je taky silný Dej si. To. Ale to by mě třeba zajímalo, jako ohledně, ohledně tvojí maminky, tak většinu roku teda žije tady asi, předpokládám. Ona je furt tady. Ona mm -hmm. je furt tady. Jo, jenom prostě... V ledě, ta pracna teda neuvěřitelná. <laughs> Dobře jsi to ukuchtil. Děkuju. Jsem no, se. No. Tak jak to má třeba s vánočníma zvykama? Nebo v Japonsku, jak to má třeba s Já, No, to je 30 roků, to už je prostě přeučená kapr, prostě bramborový salát. Žádný čau, Nejede vlak, jako žádný, žádný losos, jako, nebo suši třeba Aha. 24. večer, prostě na stole nehrozí. A uh, jak to v Japonsku je s Vánocema? Hmm, myslím si, že jako Vánoce u nás jsou největší svátek, ne? Jakože pro, pro jako, mm, křesťany možná i ty Velikonoce. Jako Vánoce že... a pak Velikonoce. No, asi, no. Ale v Japonsku je number one jako mm, oslava nového roku o Shogatsu, tak to je jako jednička. A v Japonsku, já jsem to vlastně zažil jako hrozně malé, jako Mimino, takže úplně to tam neznám z první ruky, ale oni mají spíš jako americký vliv. Oni mají Santu. Jo. Oni, oni nemají Ježíška takže jako, žijou to trošku jinak. Jde to tam asi lehce cítit, ale to o Shogatsu, to je víc. No. Tam jsem dostal od tady nějaký prachy a jí do obálky, rozdávají se peníze, všude se všechno slaví, jí se takový ty moči. Mm -hmm. mm, mm, to je takový rýžový bochánek, takový táhlej. Však ono je to dělaný z té pasty z, z, toho bobu, jak se jmenuje. Jo, jo, jo. Uh, no, anko, anko, se tomu mm -hmm. říká, se dává dovnitř. A, uh, ale může to být i slaný, může to být sladký. Moči. Moči zmrzliná, milu moči Moči zmrzlina, je to nejvíc. <laughs> Bože, kde vidíš, máme všichni hlady, ty oni se jenom o jídlo. na jídlo někam. Tak jdem dál. si něco japonského. <laughs> Hele, a vy jste se ptali na rozdíl v kultuře mm -hmm. a vnímání hudby třeba hudby. Jo. Ale čokoliv. No. Jako, nejenom hudby. Obecně mně přijde, že Japonci jsou strašně moc uctiví, že to vyloženě jako pocítíš ještě na tom letišti. Když přiletíš, jo. ještě na tom letišti ucítíš, že vlastně, když se chceš zeptat na cestu nebo něco, tak oni se ti jakoby klánějí u toho mm -hmm. a a já nevím, jestli to tak jako vnitřně cítí, nebo je to prostě společenský jako nějaký koncenzus, který se dodržuje a je to tak, ale je to jako hrozně, pro mě, příjemný moment pro lidi, který, který tam, že máš pocit, že se k tobě, si ti lidi hrozně pěkně cho, chovají, že jako, co se to jako najednou děje. Tak to je pěkný moment. Přijde mi, že v Japonsku je hrozně pravidel, protože 130 milionů Japonců musí žít na jedné třetině plochy Japonska, protože dvě třetiny plochy Japonska jsou hory a, a lesy a tak. Takže prostě je tam hrozně moc lidí a a musí, musí tam být asi nějaká disciplína, ale to máš jako i na jiných místech, jako třeba, nevím, nejde to podle mě srovnat s nějakou Indií nebo, nebo Čínou, kdy podle mě hm, ta úcta k tomu lidskému životu není prostě taková, že, že tam je hrozně moc Japonsku, ale zároveň, zároveň oni si váží podle mě každého jednotlivce. Mm -hmm. A když byla olympiáda v Japonsku, Uh, tak uh, oni tam měli hrozně nízké čísla vlastně nově nakažených denně vlastně my máme 10 milionů lidí tady oni mají 130 zná ta země jako na počet obyvatel prostě 13krát větší a myslím si že my jsme měli vyšší čísla jako uh -huh. než, než oni jo? Uh, ne v přepočtu ale fakt jako, že jsme měli vyšší čísla a Fakt když tam jako na začátku bylo 15, 20, 100 jako nakažených, tak oni prostě řekli ne, my tady tu olympiádu neotevřeme pro lidi ze zahraničí. My prostě tady si vážíme jako lidského života a budeme dělat všechno pro to, aby tady nebyl ani jeden prostě mrtvej člověk vůli nějaký naší zábavě. Ta olympiáda musela stát jako Ranec. triliony, a jako no, totální to je... nesmysl, jo. A oni prostě řekli tohle. Takže to si myslím, že by moc, moc, zemí jako na světě možná neudělalo, že, že, ten přístup je až jako pro nás iracionální a jako je to, je to tady a ty se to rozumíš normálně, japonsky? Jo, jo, já se s mámkou bavím celý život vlastně jenom japonsky, ale je to taková dětská japonština, víš, že teď mě pozval Tady japonský velvyslanec, který je tady v Praze, tak zahájení výstavy bonsají tady v botanické zahradě. Nevím, proč jsem se tam mocnul, ale jak jsem se tam obyvěl. A dostal jsem bonsai, má je doma. A já jsem se s ním bavil, jako japonsky, a říká mu, oni mají totiž hrozně jako rozvinutý způsob toho vykání. A já se s ním, jako, já se bavím, hej, mami, tamto, tamto, jo, jo. hej, bráško, uděláme to a to, zajdeme na jídlo. Jako myslíš to, San, Sama, Dono a tyhle ty. No jasně, říkají tomu jako Kego, Sonkego, prostě úplně, že jako oni vychází z ty kastovní společnosti jako kdysi, tak to tam do dneška jako je. To není, jak já řeknu, mohl bys mi podat tady cukrovíčko, mohl byste mi podat cukrovíčko, že to jenom převedeš do množného čísla, tak tam je to vyložené, že používáš slova, který mají úplně jiný kořen, úplně to masakr. Takže já jsem tomu velvyslancovi řekl, hej bráško, <laughs> budeme se bavit tak a tak, že já to jinak neumím, prosím, Aha. jakoby, pochop to, omlouvám se ti za to, ale můžeme takhle a řekl, jasný bráško. <laughs> tak, jsme, <laughs> tak, jsme, se bavili, jak ho tento ti, ale, ale bylo, to, bylo, to, super, no, že on to chápal, že prostě je to jako těžký, ta japonština v těchto Víš, že angličtina taky mně přijde, že jako jednoduchá. No, jasně. že, že jako neřešíš a některé jazyky v tohle jsou úplně zbytečně vyrocený. Ale zase u těch mě přijde fajn, že to není, uh, že tam vlastně máš ty slabiky, ne? Že tam skládáš hmm. jakoby z těch slabik různě ty slova a že to není jako čínština, že každý slovo má jiný znak, ale tady skládáš z těch slabik, ne, ty znaky. No to je různě, podle mě i, i jako ono to je dost podobné. Japonci si vzali od Číňanu vlastně to jako nevím, jako tisíc roků zpátky. A, a vlastně srandovní, že když si Číňan s Japoncem si vůbec nerozumí. Oni se podívají na ten znak a každý ho přečtou jakoby jinak. Takže když mm -hmm. na sebe mluví, tak je to v prdeli. Ale když si třeba napíšou ty věci, tak jsou tam podle mě jako, jako docela podobnosti, spousta věcí úplně jinak, ale spíš se jako dorozumí tím, že si ty věci napíšou, než, než tím, že, tím, že na sebe jako budou mluvit. Mm -hmm. uh, ale ten, ten, ten základ tam je nějakým způsobem jako v minulosti podobný. Jako podobnej. se to mám vysvětlovat. No prostě ten znak může být někdy celý slovo, může to být více slabik. Ten znak může být jenom jedna slabika. Podle toho, jaký znak se vedle toho nachází, tak se to může jakoby číst třeba deseti různými způsoby. Mm -hmm. My když se podíváme, tak vidíme tady nevím. Zpěvník, vidíš tam Z, vidíš tam P, vidíš tam S háčkem a, a, to se plus minus jako po každý, prostě to, to ono, jo. Ale tam se podíváš na to Z a zrovna jestli je tím, zatím P nebo je zatím něco jiného, tak to Z začne úplně jinak. Jo? Takže to jsou, to jsou takové jako odlišnosti, které který, který komplikují podle mě ten jazyk, ale <laughs> každý jazyk má co svého. Ona ta ano. čeština, když jsem se bavil s mámou, když ona se snažila naučit česky, tak je to taky že, hrozný jazyk. Že to patří mezi, do, skupiny, myslím, těch jako, Nejsou do druhé skupiny no. nejtěžších jazyků vůbec na světě, Že tady je sama výjimka. Mm -hmm. Tady ani Češi neumí skloňovat kolikrát ty věci, že jo. To je prostě a sama výjimka, která potvrzuje pravidlo. Výjmenované slova, no, a tyhle no, věci. No. Takže, takže tak, no. Hele, ale to mě právě zajímalo, co týče té japonštiny, protože Japonci jsou extrémně hrdí na svůj jazyk, takže když tam přijdeš jako cizinec, tak se moc nedomluvíš anglicky, nebo jo? Myslím si, že se to zlepšuje. Kamarádi ale... tam byli teďka taky, jakože prej vůbec nic, že byli ale... v Tokiu a hmm. nic. Hmm. A teď, když jsi v metru a koukáš se na ty cedule, tak kolikrát, jako to ještě 10 roků zpátky byl velký problém. Jo? Mm -hmm. Dneska každý si tam půjčí nějakou SIM kartu nebo má nějaký datový balíček, tak si zapne Google Maps a jsi jako v pohodě. Ale přijde že třeba 10, 20 roků jako zpátky, když jsem byl v Japonsku a jsem tam sám se snažil jako nějak jako korozovat, jako tak, tak, to bylo úplně v no. A... Um... Co jsi to ptal? <laughs> Ohledně to, že si že tam moc nerozumíš anglicky. Přijde mi, že ty slabiky, jo, japonská abeceda, jo, jako sa, saši, suseso, naninu, neno, že jako, že vlastně máš hlásku, samohlásku a jak se to všechno jako spojuje, tak oni se snaží ty anglické slova si přepisovat do té své abecedy, přirozeně. Jo. Takže každý jazyk každý jazyk má trošku svoji specifickou angličtinu, že jo? Computer. No, no nebo třeba když jsme u těch Vánoc teďkom, tak japonsky v Vánoce se řeknou kurisumasu. jako <laughs> <laughs> Christmas. Christmas. <laughs> tak tam všude mají tu zamolásku, tak oni řeknou, no, kurisumasu. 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 Nebo poznáš, poznáš jak mluví prostě anglicky, jak jsme byli teď v tom Římě. Že? Christmas. Tak. No jasně. We now record the, the guitar the <laughs> a, a úplně na to serou prostě, že <laughs> nějaká angličtina. My tady prostě mluvíme anglicky, italsky. <coughs> jo, a prostě a tak, tak v tom Japonsku... Já, já, já mám tolik myšlenek, že se v tom ztrácím a nevím, co, co teď chci říct. V pohodě, v pohodě. ty jsi říkal, že jsi máš kamarády tenisty, hrál si hmm. tenis. Jak se zůbec dostal k padlu? padlu, padlu. Uh, padlu, jak jsem se dostal vlastně. Jo, seděl jsem někde v, v baru s Bořkem Dočkalem. <laughs> s baštěm... Co stává. Po, je, po tak... ukončení teda jako jeho profesionální kariéry. A on tam ještě se svým eh, kámošem Mírou Barankem eh, mě hecovali, že si zahrám jako padel. Že oni docela fotbalisti hrají padel, mají to rádi. I třeba Dino, Koler, eh, jako je v tom dost dobrý. A já jsem zase tenista a víš, a celý život posloucháš takový ty, já v tenise tě sundám, takový to, takový to, a vlastně si ani s těma lidma moc ten tenis nezahraješ, když to třeba kdysi jako hrál za jenom takový ty raketové sporty, jakoby, mám kámoše a jde nám to, myslím si, že v tom nejsme blbí. A teď přišli nějaký fotbalisti, že jo, Bože, a říká, hele, prosím tě, jako nějaký padel, hele, jestli ty mě porazíš, tak tak. V žádném případě. To já, já ti snesu modrý z nebe. Tě, jako tě. Tak jsme uzavřeli ještě ten večer jako sásku, kdy já jsem mu slíbil si 100 lístku do tu areny, to bylo před tím když jsem si pak řekl, že to asi je blbý, že to je jako spousta peněz. A, a on mi slíbil, že na Ligu mistrů kamkoliv budu chtít, jako že mi hmm. zařídí lístky a tak. jsem dobrý, no tak jasný, tak toto. A asi dva týdny na to fakt jsme šli jako hrát meč. A já jsem to hrál poprvé, ten padel. Byl to úplně vyhrocený utkání. Jo, seděli tam jako kámoši, fotbalisti a, a, a tak. A jejich manželky a tak. A um, to se počítá stejně jako tenis. Takže jsme hráli třetí set, jako tiebreak, break, to znamená nejvyrovnanější, prostě, uh, jak to jenom šlo. Já jsem první set jsme úplně utřeli, druhý set se dal jako. Uh, jsem chtěl trošku provokovat ty spartanský fotbalisty, tak jsem si dal jako dres baníku Ostrava, protože <laughs> <laughs> <Aha. laughs> jsem měl doma, jsem dostal uh, a prohráli jsme ten jako druhý set a pak ve finále jsme hráli třetí set tiebreak, oni vedli 4-0 v tom tiebreaku, tiebreak <tí> se <tí> hraje do sedmi bodů <tí> <tí> a já jsem říkal, no to je v prdeli, tak to asi No prohrajeme, jako já tady prohrávám s ním jako strašný peníze, to je ostuda, s fotbalistou prohrávám v tenise. <tí> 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 a a nakonec jsme ten zápas vyhráli třeba jako 10-8 v tom tiebreaku. To mm je -hmm. nejvyhrocenější utkání, jako co jsem, co jsem zažil. – v České republice. <laughs> – Minimálně v mé perspektivě. A bylo, byl to jako super zážitek, já jim za to děkuju. Hráli fakt moc pěkně na fotbalisty, ale bohužel byli horší. – A vzal Takže... tě na tu Ligu mistrů? <laughs> – Nebo teďka můžeš kam chceš, jo? – Ještě mi to dluží, Bořku. Čekáme. Tak za těch 100 určitě. Jako. Já si myslím, že no jasně, všichni pojedeme. Dobře. Jo, vem kamarády ještě. Ulemte svoje holky. Dobře. Uděláme velkou párty. Ale no Vipko nějaký. Jako. Uh, uh, jedině Vipko, Platinum. Jako, jako normálně jako se nebudeme sedět. Ne? Nebudeme mezi smrtelníkama, jasně. Kaviár a tak. Kaviárový to ústy. Uh, když jsme u toho sportu, tak do sportu samozřejmě řadí i tanec a ty jsi byl ve Star Dance tak jaký na to máš vlastně vzpomínky a jak to pro tebe třeba bylo náročné, jak na to fyzično, tak třeba na to, na to časové skloubení s těma tvýma dalšíma projektama. Včera jsme někde hráli a byla tam Iva Kubelková, která vlastně teď, teď bude někde v finále, že? Ta hmm. ženská je strašně krásná teda. Jako je brutální na to, kolik je, no dobře. Stardance... <laughs> Stardance, já, já jsem, myslím si, že jsem ještě furt mladý, takže Uh, oni tam byli, že jo, pohádkový princ, pan Trávníček, uh, Deněk Godla a ty lidi, kteří jsou obrovský, podobně jsou nejsou PV Fazoně, zrovna, tak, uh, tak tam jako tančili. Takže, jako když se řeklo, že to je záhul, že to je těžký, a tak byl to určitě záhul, ale pak jsem si představil prostě na tom tréninku, jako toho pana Trávnička, Říkám si, ty vole, já si tady nebudu stěžovat. Ne, jako že, že už nemůžu, kor, když máme píseň, když nemůžu, tak přijde takže, takže jako Stardance bylo intenzivní období, ale já jsem tím vyplnil tak trošku jako tu covidovou pauzu, když my jsme s kapelou moc nemohli hrát. To bylo 21, ne? Ten Stardance. No, dva roky. Marokom, no, no, no. Takže já jsem moc nemohl hrát um, a trošku jsem se jako nudil, jenom jsem psal songy a vlastně jsem prožíval to, co jsem jako na začátku říkal, že možná prožívají uh, spisovatele. Mm -hmm že jenom jakoby píšou, jsou zavřený a nemají ten feedback. Tak my jsme byli v tu dobu covidu mm -hmm. jakoby na stejném úrovni, jak oni a, a vlastně Stardance mě úplně jako naplnilo můj život. Jako všechno se vlastně točilo kolem Stardance a, a bylo to fajn, protože myslím si, že mě tam i naučili celkem tančit, že já jsem, nejsem nějaký velký tanečník, a oni naučí fakt každýho jako tančit, myslím si, že i vás, kluci. – Naučili tebe, tak to zvládnem. No. – No, nevím. <laughs> – Nezvali tě někdy? Dej Kdy to. – pošlapal trošku. – Dej to, je to, fakt, je to fakt hrozně dobrý jako. A podle mě jako v tom pořadu nemůžeš vít blbě. – že... No Podle mě ze všech influencerů zvali jenom Kovyho, ne, no, to ani nevím. Já to moc se sleduju, takže nevím, kdo, kdo o, tam… – Pojď zkusíme to, bude Dejte strana. to, dejte to. <laughs> <Pojďme>. <laughs> Pojďme do stardance. Nejdu do stardance. Ale jako vlastně po té stardance, když jako vylezeš ty soutěže, tak mi přišlo, že jako když jsem vylezel na ulici, tak mě začali jako poznávat hodně normálně ty, ty babičky jako. Jo, jo, jo. A, ty A ty starší aha. ročníky, jsem šel někdo do večerky, že Dobrý den, jsem se včera díval na tu vaši sambičku, paráda. <laughs> um, tak to mi nepřišlo zas tak sexy, ale bylo to, mě, vlastně celá ta stardance je hrozně milá věc. Mm -hmm. Že i když tančíš blbě, tak, tak je to takový jako srandovní. Když tančíš dobře, tak tě pochválí. Je to takový vlastně jako PR k nezaplacení. Vlastně celá mm -hmm. ta soutěž, jako fakt si myslím, že že nevím, co musíš jako udělat. Musíš být asi strašný urpuťák a chovat se jak idiot, aby jako ta soutěž, aby si z té soutěže vylezl blbým světlem. Mm -hmm. Jako je to, je to podle mě jako dobrá věc. A a dívá se na to strašně lidí. No. Jo, no, to je, je sledovanější. No, jo, milion a půl lidí se na to tehdy dívalo. A, a pak ještě vlastně repríza, na to zadívá půl milionu lidí, takže to vidí přes dva miliony lidí, vidí, jak tančíš sambičku. Jako. Pojďme si spolu Foxtrot. – Dejte to, dejte dej to. to, dej to, to proti sobě. Dáme battle. Fox. <laughs> Hodíme tam jive a pojedem. Dejte jive. Super, pro slova. To bych... Já, já, dostám... já znám mazurku. Ty Disney... Já jsem chodil na základce na taneční, pár hodin jsem tam byl, takže čaču a mazurku. Čaču, čaču ma... Ma... mazurku. mazurku <laughs> A potom ještě to, ne, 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 to je Kuba Sládne, typická hotelovka, jako, vystřich, uh, jako to... Ukaž bys... kousek mazurky. <laughs> Po natáčení ukážu mazurku. Ne, tady lidi chtějí vidět mazurku. Víš, co natočíme za pohledu? To mazurka, ty vole. Pojď. Yes. Já jakože, jakože zdržel holku, tak a ty dělal takhle, takhle, jo. a pak se takhle, a pak zase takhle, to je hrozný tanec teda, ale já si ho pamatuju, já jsem chodil do tanečník, já teda, taky, to je... já Mazurku nedělali, ale prosím, hele, domluvíme to a ty tam zatančíš mazurku. S Ebenem, ale. S nikým jenom tancovat ne, od on, trhu, oni, ti, Kostko, no? oni, ti, prostě přiřadí nějaký tanec, to máš na každý díl a ty tam prostě dáš mazurku. Že jsi prostě nechtěl dělat sambu. Že máš to svý. Dobř, Měla tak... Já... To, já jsem prostě, jako by si to tak nějak vyvajbil jinak. A já tam... <laughs> to geňu to, geniu. Jako, cením si vás. Cením si, že se nenecháte rozhodit a dál jste tady před dvěma milionama lidí prostě mazurku. Sice to nebylo tango, ale co si budeme. Vlastně, Mazurka je taky dobrá. Mazurka je top. Ale... Není taky, takový ruský, ruský mi to já přijde. Já si myslím asi jo, já nevím. No. Já jsem si oblíbil Charleston. Jo? To jsou jako nohy a začal jsem to dělat na všech koncertech, když hrajem. Aha. Tak tam vlastně jako... Já bych to ale to, tady není záběr na nohy, takže to vynechám. Tak se omluváme, pro příště se zlepšíme. Příště dáme Charleston. Jednu z kameru speciálně na nohy. a funč funč jinak, jak, Mira, který prostě si tančí celou cestu. Ano. Hele, teď máme takovou trošku hmm. hlubší otázku. Uhum. Měl jsi někdy za svou kariéru prostě fakt syndrom vyhoření, jestli jsi řekl, že už je to fakt jako, je to na tobě hodně, musím si dát pauzu prostě, nebo to fakt dopadne špatně? Syndrom vyhoření asi ne. Uhum. Ale měl jsem moment, že jsem jako měl pocit, že je mě moc. Mm -hmm. A že se chci schovat někde do nory. A tak jsem na pár měsíců vlastně, vlastně vůbec navenek, vlastně jsem odmítal veškerý jako podcasty, rozhovory, věci a ty jsi to podle mě trefil tu dobu, kdy jsi mě psal, jako, je pravda. To jsem, jak já říkal, tyhle, ten pocit, když tě vygoustuje Miraj, to fakt nechceš. <laughs> ne, ne, ale já jsem to vůbec nemyslel blbě, já jsem jenom... Já vím, že ne. Víš, jako, já jsem jenom měl pocit, že už mě lidi jako nepotřebují vidět jako víc. To bylo období právě, kdy tě vidí dva miliony lidí týdně jako Star Stardance, pak prostě jedeš jako masivní kampaně jako s Mekáčem, a vlastně, k, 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 která vyskakovala z každé televize, z každého rádia, úplně všude. Já jsem uh -huh. nevěděl, že, že to bude takhle obrovský. Nevěděl? Nevěděl jsem to. Já jsem to netušil. Že, uh -huh. Jak Říkal jsem si, obrovský brand, globální značka, asi super, bude to v každém Mekáči. Tak asi dobrá si i reklama, dobrý. A m, já to miluju. Já Mekáč prostě odmala mám rád a já, možná, že teď půjdu na oběd do Mekáče, jako. až to skončí. Ale nevěděl jsem, že to bude až tak moc. A pak jsem jako normálně úplně se chtěl zavřít nějak jako do sebe a říkal jsem si, že už má já, já musím úplně strašně srát už ty lidi a nechci, nechci, chci se schovat a, a tak no. Takže takový, takový momenty jako jsem měl, takže jsem jako na pár měsíců úplně jako útek jako ze všeho, žil jsem si svůj jako mm -hmm. život, mm -hmm. ale nechodil jsem do, žád, do žádných televizí, rozhovorů, rádí on no, stejně v tom rádiu to, ty songy jako furt se nějak hrajou, točí, takže ono, i když máš pocit, že se schováváš, tak, tak úplně schovaný třeba pro x lidí jako nejseš. To jsou takové jako fáze a pak se s tím nějak vnitřně srovnáš a, a jedeš dál. Já si myslím, že je důležitý jako přinášet těm lidem nějaký hodnotný, nový jako obsah. Mm -hmm. Vždycky asi jako budou lidi, který tě mají rádi, snad, doufejme, a který, kterým lezeš krkem a s tím prostě asi úplně nic neuděláš. Jediný, co můžeme dělat, že prostě budeme dělat dobrý content, dobrý podcast, dobrý písničky, dobrý klipy, dobrý koncerty a pak už je prostě na těch lidech, co, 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 co s tím bude. Takže, ale neříkám, že nepřijde krize, no, jako může určitě přijít, můžeš šlapnout prostě vedle, můžeš udělat něco, nebo zjistíš, že najednou na ty koncerty jako lidi nechodí. Zatím to furt jako roste, je to krásný. V podstatě nás to celý jako přerůstá, mně přijde, ale hmm, myslím si, že, že se to určitě ještě jako xkrát stane, že takový ty mm -hmm. jako legendární zpěváci a lidi uh, vlastně um, jako tisíckrát trošku mohli spadnout a pak zase jako... <laughs> vstanout jak fénix z popela, že že vlastně to není, když to jako myslíš vážně, takže to není prostě sprint, a vyhypit to okamžitě teď tenhle rok potřebuji mít všechno největší, nejvyšší a tohle ale že to prostě je jako nějaký maraton. Ne mm -hmm. tak, mi se dlouhodobě že, a, prostě ne na rychlost. no, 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 takže ta doba, jako myslíš, že ta doba je hrozně rychlá, že že jako když to neposereš úplně strašně moc takže lidi hrozně rychle jako zapomínají. Ne, že my, já nevím, my jsme podle mě neudělali nějaký přešlapy, nebo že bychom se spolili s nějakou politikou, nebo jako byli nějak kontroverzní. Mě že jsme taková jako vyčilená vlastně kapela, nic jako moc nehrotíme a tak, ale, ale myslím si, že tahle zem, země je malá a je třeba si dávat pozor na to, ať to není jako moc a jak to trošku jako regulovat. Mm -hmm. eh, takže takže to je jako jediná moje taková podstatě krize. Možná jsem kdysi, když jsme měli první song na Evropě dvě, tak, tak jsem měl pocit, že když začal hrát v rádiu a poprvé jsem ho slyšel z rádia, tak jsem si říkal, a to je konec, to je konec mého života, protože vlastně ztrácím veškerý soukromí a každý, každý nikdo mě nezná, nikdo dlouho nevěděl ani, že to je naše písnička v tom rádiu a, a já nevím, jako Víš, jakože taky se řadím spíše, myslím si, více mezi ty lehce introvertněji smýšlející lidi, myslím si, že to je strašně častý, že si mm. člověk říká, no, tak může stát na podiu a být jakoby, teď to musí totálně extrovert nebo tak, myslím si, že strašně moc lidí, že to tak má, že se vlastně potom chceš někde zavřít a, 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 a jako mít svůj klid a je mi strašně dobře nahora chodím prostě, když to jde, tak jsem z Besky, tak chodím někde jako si čistit hlavu, často jako sám, Mám rád lidi, mm -hmm. jsem strašně rád jako s kámošema a tak, ale. Máš taky rád svůj jako čas? No, no, a nejsem tak takový ten dala. ultra showman, jako co mm -hmm. to urve. Když, když spolu půjdeme někde na pivo, tak se potřebuju jako opít, abych byl ten showman. Jakože jako na tom pódiu se přepínám jinam, tam zpívám jako svůj příběh, svoje písničky, věci a je to něco jiného. Mm -hmm. Ale uh, když jako máš lidi kolem sebe, který urvou vždycky každou kalbu a když tam nejsou, tak je to trošku nuda tak, tak když cítím zodpovědnost, že ta kalba by měla být dobrá, tak musím dát nějaký drinky. No. Myslím, že my jsme že se vždycky odseparujeme. Třeba včera jsme měli tu akci taky. Tam byla party a my jsme tam hráli fotbalek. Jo, jo. V Poslední hodinu jsme hráli no. fotbalek pro 12 lidí ve čtyřech. Yes, yes. A do kolika jste tam byli? Jenom do půl druhý. Asi. Jo, jo. My tak ráno jsme měli podcast, že jo? Teďka jste Já omlouvám, tak... kluci. Je. Ne, pohodě, my, my, my jsme, nepijeme, nepijeme, pijem, takže, takže pohodě. My byli na vůbec nepijete? Uh, Martin vůbec nepije a já poslední jako tři měsíce ze zdravotních důvodů. Párkrát se mi stali, že jsme si spolu dali něco. No, tak jednou. Tak jednou jsem se střískal jak doga, takže... To je dobrý, no. Jako, mně fakt přijde, že dneska je rock and roll přijít na tu stage s čistou hlavou, jako bez chlastu, když to jako umíš a umíš se dostat do té euforie a do všeho jako úplně čistý, mm -hmm. tak jsi jako king. Jo, že to není jak devadesátky asi, že si ty borci jako nepamatují, co se, co se, vlastně jako celý devadesátky dělo, že byli furt nafetovaný a ožrali a tak. Jo. Že, že jako někdy se mi to takhle, my nefetujeme, jo, ale vlastně jak jsme z té Moravy, tak samozřejmě Slivice. jako slevičku si rádi dáme a někdy, někdy někdy máš prostě jako horší den, cítíš, že nemáš úplně tu energii, nemáš úplně ten vibe, a, a někdy jako dát si jeden, dva drinky prostě není blbý, jako před tím špílem, jako před tím mm -hmm. koncertem. A, ale samozřejmě, že když jako se nakopnu i bez toho, že se prostě nějak hypne, že já si dávám třeba když je nějaký velký koncert, tak mám nějaký svoje ri, rituály. prostě, že si dávám nějaký lehký, ono se zdá, že to není hype jako meditace, že tě vyklidní, ale já si dám nějaký jako, nějaký jako dýchání, pak si dám meditaci, pak si dám prostě třeba 100 kliků a jako to tě... Jak nic, to, kliků. Ale tak to na, pětkrát na pět třeba, rozumíš? A to tě hrozně, jako, to tě jako hrozně vyhypuje a dokáže Aha. to... Doká... Teď jak jsme hráli ty stadiony hokejový, tak tam vždycky v těch šatnách nebo vedle šatny byly ty rotopedy, ne? Takže před koncertem jo. jsem šel na rotoped třeba na pět minut a hrozně tě to nakopne. Jako, víš, protože takhle se tam dostaneš do toho stavu až někdy během třetí, čtvrtý písničky. Takže dáš rotopet pět minut, dá že od prvního momentu. To, jako... to je fakt, že tře, třeba, v Liberci tak je rotopet hmm. hned naproti těm šatnám. No to a tak kvůli je. tomu, že když ty, jako hokejista ti řeknu, jednoduše, když máš potrénku, tak ty se jdeš normálně jen vyšlapat, ať ti jako, že se ještě dokrví tělo. Hmm. Hmm. proto, Takže... se chodí, proto jsou i v šatnách nebo před šatnám, my jsme měli vždycky v šatnách. Asi že i ten alkohol tě tak jako ne, že, že tě tak rychlej jako se prokrví, krví, ne? Ne? No? nebo já nevím, jak to přesně funguje. Tak rychleji se ti to dostane do krvního oběhu. Že je a budeš v lepší náladě. Lepší to je jako bez nějakých externích pomocníků. A... Hele, ještě než bude poslední otázka, než položíš. Říká si, že nezvládneme, že hodina a půl to je hodně. Jedeme hodinu 40. Fakt? Jedeme hodinu 40. A to je s tou pauzou, jak jsem odbíhal. Ne, pauza už je tam započtaná. Fakt jo. Jedeme hodinu 46. Takže ta pauza tam je i započítána. Já se nedokážu představit, že se na to někdo jako takhle dlouho dívá. <laughs> Kdo se se jsem napište to do komentářů na zradí. Mám a máme tady poslední otázku. <laughs> uh, co plánuješ do budoucna? Co máš teďka jo. v plánu za projekty a tak dále? Kromě toho, že jste teďka vlastně udělali zpěvník. Kromě toho, že za půl hodiny mám být někde na Václaváku a křtíme tam tady tenhle <laughs> zpěvník, tak na příští rok chystáme uh, vlastně po x letech, co jsme hráli na festivalech, jako jinou věc, že jsme si říkali, potřebujeme to trošku změnit, jako nic se nezmění, že pojedeme další sezonu a další a pak dalších deset sezon, prostě festáky, takže děláme akci, kde, kde chceme jako s těma lidma být, takže tam bude třeba budu tam PlayStationy, budeme tam jakoby dělat uh, Miraj DJ set, budu tam míchat prostě drinky, který jako si vymyslím, budu tam dělat jako třeba burger, který, jako s nějakou partou, co to um, dobře umí, tak prostě udělám. Bude to takový víc jako o tom kontaktu, že přece no, na těch velkých koncertech ty přijdeš, dvě hodiny odehraješ, já jedna půl dioptrie, takže těm lidem vůbec jako já nevidím od 15. řady vůbec. Jo, vidím do, no, nevidím skoro ani do 15. řady, tak ty dohraješ ten koncert, jdeš někde na after, ale vůbec nemáš šanci vlastně zjistit, jestli tam byla v tom crowdu nějaká pěkná holka, pokud tě zrovna neoznačí někde na storíčku, nebo jestli tam byl Jarda Jager, nebo víš, jako ten zrovna se dostal do backstage a, a poznat obecně jako uh, nějak ty lidi, kteří tam jsou, uh -huh. vlastně být nějak trošku jako s uh -huh. že te, ty koncerty kolikrát, co anonymní, ty to odehraješ, že to skvělý, ty, tu energii ti lidi pošlou, ale co kdybychom, trošku jako strávili nějaký společný čas. Takže to je ta, to je ta myšlenka. A chcem to udělat nějak jako po je to dobrý, takže teď, teď to vymýšlíme. Bude to i tady v Praze, to vlastně 14 štací po republice. Jo, to jich bude. Jo. No, no, no. Aha, já si to budete mít jako jednu, jeden Taky obrovský festák, festiák prostě na týden, kde... No ne, kdyby to byl právě obrovský festiák, tak se stane to stejný. Takže my děláme vlastně 14 štací, který budou vlastně pro ne 40 tisíc lidí, ale bude to třeba pro 3-4 tisíce lidí max. Víc, víc jakoby ne. A tím pádem skoro si myslím, že si podaš ruku jako s každým, dáš si to selfiečko, když o něj budou stát a, a, bude to takový víc jako celý jako intimní s těma lidma. Takže my tam celý den budeme pobíhat mezi nima a, a prostě Mirai Summerfest, jediný naše jako, nejenom koncerty v tom létě, bude to zahrajeme tam jako akusticky, tam normálně full show, ale kromě toho tam prostě budeme jako s těma lidma. Vlastně, hmm. no. Už zjistíme, vlastně kdo, tom, kdo v tom crowdu vlastně je a koho to zajímá. Myslím si, že to bude mnohem víc vyčerpávající nakonec, že jako když vlastně jsi někde schovaný v dodávce, jenom si zamedituješ, přijdeš, odehraješ show a pak se necháš odvést na hotel, tak vlastně jakoby uh, soustředíš tu energii do, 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 do nějakých dvou hodin ale tohle vlastně bude, že celý den musíš být ten kámoš, aha, aha. což já nevím, jo, ty jsi zažil už ty youtuberinky, no, a tady tyhle věci, že jo. Uh, asi to byl blázinec, že jo. Kort, když... když to jsou ty větší akce, jak byl YouTubering, tak mm. to je blázinec, protože tam bylo mm. 30 tisíc lidí na tom prvním, jo. ale když pak máš takový ty menší akce, které jsou jako uh, v nějakých halách nebo mm. něco, kde třeba... 800 lidí nebo 1000 lidí, uh -huh. tak tam je to zas úplně jiný. A tam se mi to třeba osobně líbí víc, nebo jo. líbilo, teď už to dávno není tyhle ty akce, uh -huh. kde vlastně ty se fakt vidíš s každým. Uh -huh. A co je, v jako fajn a co se hmm. mi líbí, že na spoustu těch akcí jezdí někdy ty stejný lidi, že ty vlastně si s nima v uvozovkách vytvoříš nějaký vztah, Jasně. protože vidíš třeba po čtvrtý a už si víš, jak se jmenují, víš třeba odkaď jsou, třeba se jich zeptáš na jednu otázku, protože si pamatuješ, že se tě na něco ptali nebo něco hmm. a můžeš s nima třeba chviličku pokecat, než se věnuješ dalším lidem. Jo no, to, to se nám taky děje, že některý prostě lidi jako jezdí všude skoro. Hmm. A už mě to takový blbý, že za to musí utratit i jako celkem, že to může jako lézt do peněz. Tak jsme se domluvili, že, že prostě tady tyhle totálně skalní jako guest Aha, a, nice. a zdár, no, jako co, co, z toho. Já jsem vděčný, že tam jsou a že, že někdo stráví vlastně půl svého života tím, že jezdí, se dívá na tebe, tak tam hraješ G, C, C. <laughs> jako, že je to strašně milý od nich. E, tak Chceš se aspoň nějak revanžovat, teda, ať neutratí polovinu svých peněz. Za, za tohle. No. A tohle asi moc kapel nedělá, to je jako dobrý. Tak ty kapely na tady. Když to jde, když to jde, tak jo. Víš co? Když jsme jeli teď právě ten koncert v Pardubicích, tak já se večer procházím vždycky před koncertem po městě a přemýšlím, co těm lidem chci říct. Co má být message toho koncertu, co tam budu říkat mezi těma songama, ať to není, že říkám furt stejné věci. A, a, když se jako tak procházím po tom městě, tak jako někdy jako potkám, teď jsem pak šel někde na čaj prostě a potkal jsem nějaký paní, který tam měli jako nějaký vánoční večírek. A my se na ten váš koncert už jako nedostane, to je vyprodaný, tak se s námi spolu A ty vždycky to nějak jako uděláš, že? jak tam ty lidi prostě na tu plochu jako dostaneš, tam, tam se jich vléze ve finále. A pro mě totální jako blbost. Napíšu jednu SMSku, kámo, Marcelka Jedličková plus jedna, ty lidi z toho mají prostě Vánoce. A proč nevyužít tu možnost, že těm lidem uděláš jako radost takovou blbostí. Mm -hmm. Takže to já... si budu pamatovat celý život. No, potkali jsme někde v hospodě Vira, on nám dal lístky na koncert a, a já mám rado, já mám strašnou radost, že takovou blbostí můžu udělat radost. Oni mají radost, nezapomenou na to a je to vlastně jenom dobrý. Mm -hmm. Takže tyhle momenty mám hrozně rád a jako jakože že, že, co, že jsi mohl prodat lístky dva navíc, nebo chápeš? Takže to, to jako by děkuju svýmu životu, děkuju tady tomuhle rozměru, že něčím, co děláme, můžeme dělat kolikrát těm lidem jako radost, ještě jako víc, než si sám uvědomuje, že jo, určitě i vy prostě tím, co tvoříte, je to, je to vlastně super. Mm -hmm. Hle, tím pádem se s tebou potom chci domluvit. Hmm. Uděláme challenge a uděláme o nějaké lístky, zahráme si padl. <laughs> Sežen si kolegu nějaký, půjdem dva proti dvou. – Já nepůjdu padl, kam, Půjdu kam, kam no to dáš, <laughs> já ti pomůžu. – Tak já budu hrát s tebou. – Já v životě nehrál tenis třeba. – Ani ping-pong? Dáme. Dvakrát. A, a dáme dá dva <laughs> dá o nějakou soutěž, že budeme rozdávat něco. – Spojíme problém. a můžeme rozdávat Není všet. problém. Jako fakt lístky na Summerfest, lístky kam chceš, do tu areny, zpěvník. Ne pro nás, hrozná... Ale, ale by bylo hezký prostě takhle udělat sérii věcí a prostě... Domluvíme se. Každopádně moc ti děkujeme, že děkujeme jsi dorazil. Moc. No, myslím, že můžu mluvit i za Martina, když řeknu, že tohle to bylo aspoň za mě jako jeden z nejpohodovějších podcastů Skvělý jeden to z no, tak děkuju, děkujeme kluci moc my. Na to přežijou ty dvě hodiny, Věřím, <laughs> že no? jo. A vy se mějte každopádně krásně, my se teďka ještě s Mirem přesuneme na Hero Hero. Na další a... dvě hodiny. No. <laughs> a vidíme se u dalšího podcastu. Ahoj! Teď jsem se nedávno, jsem taky jako po, po rozchodu. No. A fakt se nebojte mě napsat prostě. <laughs> jako, tak vlastně se tam podle mě jako lehký rasismus odvíjel. Je to tak, že dostáváš nakládku a nechápeš jako proč, proč dostáváš moc a tak. Máš něco třeba v telefonu, co bys nám mohl třeba kousíček pustit, něčeho? Tohle je věc, kterou budeme vlastně pouštět do světa na Silvestra. Takže těžte no. se na Silvestra, protože to, bude banger. Japonci tohle mají podle mě jako výhodu. Mm. Ty vole, vy máte vlastní. My jsme držáci. Jsou jako i určitý nevýhody, který mají. Holky, <laughs> to se nepočítá, to je ne, jinak Evropan. Pod pasu dolů Evropan. To se říká, tak, tak. Tatínek Evropan, ne? Tata je obrovský. Že? <laughs> Ty už máš skoro plešku, já stárnu. <laughs> ta deska nebude mít podle mě 11 písniček. Já jsem napsal asi 40 songů. Babiš byl na našem koncertě v Outuareně. Mě by prostě fakt jako zajímalo, jestli tam je třeba kousíček nějaký upřímnosti, nebo ne, že on byl třeba osmkrát na koncertě za poslední rok. Je fakt, že když byl Andrej Babiš na YouTube ringu, tak když jsem to zjistil, tak jsem si s toho udělal prdel. Prej si po koncertech celkem zvíře. Kluci tě i zavírají na hotelech, aby ses nezřídil. Rád paříš. Co na tom pravda? To už uzamkneš sobě toho introverta, probíze <laughs> ten extrovert. To už jsem jakoby nepolíben introvertem úplně. To už je, to že jiný Přišlo nám trestní oznámení jako v den toho koncertu ráno, že to mají prostě rozpustit ten koncert. Po prvním mi jako v podstatě dával echo, hele, mají to